tak jsem rád, že jsem tu pozván sem do Ústí nad Labem, já jsem z poměrně velké dálky až z Hradce Králové a už jsem jednou tady přednášel, to už je skoro 10 let zpátky, to bylo ještě nějaké jiné téma, už teď nevím přesně jaké, ale nebyl to teda král, nejenom pravěkých zvířat, král dinosaurů, král dravých dinosaurů, ale bylo to tady něco jiného než tohle vlastně ikona popkultury poslední doby. Takže my si v průběhu té přednášky něco řekneme o Tyrannosaurovi, no něco, spoustu informací, zejména takových těch novějších, které jsme se o něm dozvěděli v posledních zhruba 10-20 letech. Je to docela i takové příznačné, protože máme letos výročí 30. od uvedení prvního jurského parku do kin. No a v podstatě dá se říci, že Tyrannosaurus by byl známý samozřejmě dlouho před tímhle Spielbergovým filmem, tak právě tehdy se stal takovou celosvětovou supercelebritou a někdy se trochu z legrace říká nejhůře placeným hercem jaksi Hollywoodu v historii, protože už dávno vymřel, neinkasoval ani cen, kdežto ten jurský park samozřejmě se stal jedním z nejvíce vydělávajících filmů v historii. No a my tady si o tom Tyrannosaurovi řekneme tak nějak, co o něm už přibližně víme, co se o něm říkalo dříve a co už neplatí, co se o něm říkalo dříve a ještě to platí, co tak napůl platí a co rozhodně nemohli tušit paleontologové předchozí generací. Tady na tom obrázku, na tom původním je přímo holotyp, neboli typový exemplář Tyrannosaura, to znamená ten jedinec kosterní, který, když byl objeven, tak na jeho základě ten druh popsán. Mám to Henry Fairfield Osborn v roce 1915 vlastně tohle dinosaura představil, dal mu to vědecké jméno Tyrannosaurus rex, tyranský královský ještěr v překladu. No a podle téhle kostry právě dneska v Pittsburghu v Carnegieho muzeu umístěné se vlastně poměřují všechny nově objevené kostry a na základě těch anatomických znaků se vlastně zjišťuje, jestli skutečně se jedná o toho daného teda dinosaura, ten daný druh nebo ne. Takže to je taková fotka zrovna, myslím si, asi nejlépe se hodící na ten úvod úplný. No a tak už jsme říkali, že Tyrannosaurus je nejenom teda velmi slavným pravěkým tvorem, ale taky současnou celebritou, dalo by se říci filmovou, ale i takovou řekněme postavou, která vystupuje v mnoha počítačových hrách a různých videoklipech a samozřejmě v hračkářstvích. Je spousta hraček, které mají představovat tohoto dinosaura, více či méně uvedených. No a právě od dob toho jurského parku prvního, od roku 1993, za posledních 30 let je vlastně ještě slavnější a stal se ještě známější než dříve. Tady teda mám zoom na scénu, už to jurského parku asi pozná, tady to logo samozřejmě. No a tady ten model je tady u nás, v České republice, v Praze. Možná už jste tam byli, Dinosauria Museum Prague se to jmenuje, Dinosauria Museum Prague česky. A je to vlastně tato expozice s těmi kostrami originálními a tady ten model Tyrannosaura v životní velikosti, takže ten je velmi pěkně anatomicky jeden z nejpovedenějších, jaké zatím byly provedeny, takže ještě se k tomu dostaneme, tady k tomu od Blue Rhine Studios. Tady ten exemplář, druhý v pořadí objevený v roce 1908 v Montaně, ten je zase velmi slavný, protože je v americkém přírodovědeckém muzeu v New Yorku a právě podle lepky tady toho Tyrannosaura byl dělán ten znak toho jurského parku, takže to je taky jeden z těch nejslavnějších exemplářů. Od roku 1915 je smontován ve stále expozici, ale dlouhou dobu až do 90. let, do roku 1992, takže do toho roku před premiérou Jurského parku, byl smontován ještě v téhle zastaralé, už dávno teda překonané pozici, kdy se opírá ten svůj ocas a nemá tu páteř v takové té horizontální, ale spíše v té vertikální poloze. V podstatě dneska už je jasné, že by si zlomil ocas, zlomil by si ty ocasní obratle a
zkrátka takhle se pohybovat nemohl. Ale od 90. let stálo to taky, myslím, 40 milionů dolarů, tak byla vlastně nejenom celá, nejenom ta jedna kostra, všechny ty kostry, co tam jsou v té síni plazu nebo v tom druhohorním sálu, jsou předělány a už jsou zmodernizovány a dneska tam ta kostra teda už je té správné pozici s tou horizontálně drženou, tedy podrobně drženou páteří, řekněme. No a to je důležitá věc, protože to ukazuje, že už dneska o tom Tyrannosaurovi víme mnohem více. Když byl ten Tyrannosaurus objeven, ještě v té historii se dostane podrobněji, ale byl to začátek 20. století, v roce 1905 byl tady oficiálně popsán. No a dlouhou dobu pak byl zobrazován, samozřejmě takhle nějak, my to známe dobře hlavně z díla Zdeňka Buriana, který navazoval na umělce, který právě tady namaloval tady ten obraz, ten se jmenoval Charles Robert Knight a byl to americký výtvarník, vlastně i sochař a vlastně autor takových modelů velmi pěkných, ale nejvíce znám jako autor tady těch obrazů, které pak dlouho tvořily součást expozice všech amerických muzeí. No a tady vidíme teda, jak si představovali toho Tyrannosaura, řekněme tak v těch prvních 20 letech minulého století, čili zhruba před tím stoletím a více. Spousta anatomických nesrovnalostí tam je. Ono to vyplývá už z toho, že si tehdy skutečně ještě vědci mysleli, že dinosauři, tady ti draví dinosauři, byli podobní prostě ještěrům, dnešním ještěrkám, že to byly takové přerostlé obdoby dnešních varanů, leguánů a podobně, což samozřejmě neplatí už v žádném případě. No a ta anatomická pozice držení těla samozřejmě taky už dneska neplatí, takže tady zase vidíme ten ocas držený těsně nad zemí, případně dokonce vláčený po zemi, ještě tříprsté přední končetiny, ta ještě ani nebyla vlastně známá kompletní přední končetina Tyrannosaura, takže se nevědělo, že má pouze dva prsty funkční. No a samozřejmě třeba proporce lebky úplně špatně, byla příliš velká očnice posunuta opředu a podobně. A u těch rozdílů by se našlo, u těch nesrovnalostí skutečně velmi mnoho. Ta moderní rekonstrukce Julia Chotoniho, ta už ukazuje, jak si dneska toho Tyrannosaura představujeme. A je to takové mnohem hladnější, dynamičtější, řekl bych energičtější zvíře, které by určitě nahánilo podstatně větší hrůzu, než tady ta vzpřímená, ještěří podivná věc, která teda asi ani nebyla života schopná. No a Tyrannosaurus, ještě než se podrobně teda dostaneme k těm jednotlivým jeho aspektům, tak se dá shrnout, že je taky takovým v úvozovkách držitelem mnoha světových rekordů. Kdybychom dělali nějakou Guinnessovu knihu dinosaurích světových rekordů, tak by tam měl mnoho záznamů. Mimo jiné, to nejpopulárnější dinosaurus, to není jen tak, jako se říká, vycucané někde z prstu, to je skutečně na základě různých průzkumů, včetně průzkumů třeba na internetu, kde donedávna ovládal zejména ještě ten pradávný iguanodon, jeden z těch prvních objevených dinosaurů, ty žebříčky a velcí sauropodí, včetně brontosaura, dneska už se platné jméno vědecké, ale jinak celosvětově se dá říct, že ten Tyrannosaurus často tady jako jediný vlastně dinosaurus, jaksi trvale označovaný oběma svými jmény, jak tím rodovým, tak i druhovým, čili Tyrannosaurus rex, tak ten je asi pravděpodobně nejvíce teda známý a nejvíce populární. Byl to první z objevených takzvaných megateropodů, obřích dravých dinosaurů s délkou řekněme na 10 metrů nebo na 12 metrů případně. Ještě před ním byl známý taky Allosaurus, mnohem starší, později jurský dravý dinosaurus ze Severní Ameriky, ale Allosaurus byl podstatně méně robustní, ten vážil pravděpodobně v rozkosti sotva 2 tuny, zatímco Tyrannosauri to dotáhli na nějakých 8-9 tun, možná ještě více, takže s tím vlastně souvisí pak hnedka i ten další rekord. No, největší teropod Severní Ameriky, to nepochybně, největší dravý dinosaurus ze Severní Ameriky, ale
on byl asi největší úplně ze všech, aspoň pokud to bereme z hlediska hmotnosti, protože třeba další byl ten slavný Spinosaurus severoafrický, k němu se ještě dostaneme taky, ale nebyl tak hmotný, nebyl tak těžký pravděpodobně. Takže když to bereme z hlediska hmotnosti, tak ani ti takzvaní Carcharodontosauri, obří jihoameričtí a afričtí draví dinosauři z jiné skupiny, byli zhruba stejně dlouzí, možná ještě tak o ten metr delší než největší známé exempláře tyrannosaura, ale vážili většinou tak mezi 6 a 8 tunami, zatímco ti tyrannosauři největší zřejmě až kolem 9 tun, protože byli mnohem robustní stavění. Takže možná to byl největší suchozemský dravec, kterého vůbec známe z historie. Nejsilnější stisk čelistí, k tomu se taky ještě dostaneme, jsou různé biomechanické studie, vědecké práce, které odhadují u tyrannosauru něco mezi zhruba 35 až 80 tisíci newtonů, tu sílu toho stisku čelistního, a v podstatě se dá říct, že to byl takový kráčející jako lis, který, nebo spíš taková drtička, která dokázala opravdu rozdrtit i ty nejmohutnější kosti své kořisti, ať už to byly rohatí triceratopsové, kachnozoví, edmontosauři, nebo někteří další dinosauři, taky se ještě k tomu dostaneme. No a třeba nejdelší zuby, taky tak nejdelší zatím potvrzený exemplář, asi 30,5 cm i s kořenem, jsou nepotvrzené údaje o 33 a 30 cm zubu, a dokonce na černém trhu je snad nabídce někde na eBay zubloví 43 cm tyrannosauří, ale není jisté, jestli se jako tohle potvrzeno, jestli se nejedná o nějaký padělek. Každopádně ty zuby opravdu těch největších tyrannosaurů měly přes 30 cm, byly v podstatě jako banán nebo kuchyňský můšes, asi takhle velké a ještě mnohem mohutnější. Takže díky tomu vlastně dokázali ti tyrannosauři i drtit kosti celé kořisti a ty zuby se jim tím pádem nezničili těmi obrovskými mechanickými tlaky, které na ně byly vyvíjeny. No a pak teda ta nejhůře placená hollywoodská hvězda. V podstatě to znamená, že Tyrannosaurus se už objevil v bezpočtu filmů dohromady, už bylo určitě desítky miliard dolarů, co ty filmy vydělali, a tak se někdy z legrace říká, že jako kdyby to byl opravdu živý herec, tak by už byl teda nesmírně bohatý, ale už nějakých 660 milionů let se z toho revrat nemůže. Z tohohle úspěchu svého posmrtného. No a samozřejmě tyrannosauři byli obří tvorové, byli to obroští dinosauři, ale je dobré mít na paměti, že ani zdaleka se nebavíme o největších dinosaurech nebo největších suchozemských tvorech všech dob. Tam v podstatě do téhle skupiny patří úplně jiní dinosauři, těm říkáme sauropodi. Sauropodi byli vlastně podobná, řekněme, vývojová větev dinosaurů, takzvaní plazopánoví dinosauři spolu s těmi dravými dinosaury, teropody. Tady ti sauropodi tvoří jednu skupinu. No a ti ptakopány, to jsou třeba ti rohatí triceratopsové a ti kachnozoví edmontosauři, no třeba stegosauři, takový ti známí, většinou ti obrnění dinosauři, dinosauři s těmi zobáky. Tak plazopánoví tam patří oba tihle dinosauři, tady zrovna obrovský sauropod Alamosaurus, který jako jediný asi se mohl stát opravdu terčem útoku tyrannosaurů. Taková zajímavá věc, tyrannosauři žili až na úplném konci křídy, asi před 68 až 66 miliony lety. No a předpokládalo se dlouhou dobu, že se nemohli setkat žádným velkým sauropodním dinosaurem, protože ti sauropodi dlouho předtím už vlastně vyhynuli na většině Severní Ameriky. A tohle byl ten úplně poslední zástupce, který se ještě objevil. Objevil se na území dnešního jihozápadu Spojených států, takže tam, kde dneska Nové Mexiko, Texas například. A tam byl vlastně i areál takového toho nejjižnějšího rozšíření právě tyrannosaurů. Tyrannosauři většinou byli severní, tam, kde je dneska Montana, Wyoming, severně jižní Dakota nebo jich Kanady, provincie Saskatchewan a Alberta, ale ten jižní areál jejich rozšíření se překrýval s tím Alamosaurím, taky byly jejich pozůstatky objeveny v Texasu, v Novém Mexiku, možná dokonce i v Mexiku přímo. A je tedy pravděpodobné, že se mohli setkávat a možná, že ti tyrannosauři lovili tady ty obří
dobří alamosaury. Ale když se podíváte na ten rozdíl velikostní, tak jestli bereme průměrnou hmotnost tyrannosaura dospělého, jako nějakých asi 6-7 tun, tak mohlo vážit přibližně jenom desetinu toho, co největší ty alamosaury. Ti to dotáhli na něco mezi 50-70 tunami. Těžko říct si přesně, ale jeden obří obratel toho alamosaura objevený v roce 2011 ukazuje, že byli větší, než jak se dříve předpokládalo. Dřív se předpokládalo, že byli středně velcí sauropodi, to znamená nějakých 20 metrů, 25 maximálně na délku a hmotnost kolem asi 20 tun, ale tenhle obří obratel ukázal, že se mohli blížit těm největším známým sauropodům z Jižní Ameriky, třeba Argentinosaurovi, to je ten současný rekordman, ten to mohl dotáhnout možná až na 100 tun, ale to by byla samozřejmě jiná už přednáška, ten žil 30 milionů let dříve než tyrannosauři. Takže tyhle alamosauři každopádně asi museli být velmi zajímavou. No, řekněme, že pokud by na ně ti tyrannosauři utočili, například ve smečce, tak by to skutečně byla úžasná podívaná, kdy zvířata velikosti slonů by utočila na zvíře velikosti velryby, že? A akorát, že na souši, teda něco takového dneska nezažijeme, protože prostě tak velká zvířata už neexistují. No. Ale tolik teda k té velikosti tyrannosaura. Tyrannosaurus daleka nebyl největším samozřejmě živočichem ani své doby a už vůbec ne jako všech dob. Suchozemským to byli ti sauropodi. No a co se týká těch masožravých dinosaurů, těch teropodů, tak tam už rozhodně, jakoby, řekněme, se o to slovo hlásil vehementněji. Tady je to je jeden z takových těch mnoha takových těch velikostních srovnání. Na Wikipedii můžete najít anglické spoustu tady těch typů srovnání. Vidíme, že třeba ten Spinosaurus africký, to byl takový ten zvláštní teropod, který měl takové dlouhé, úzké, jakoby krokodýlí čelisti, takovou tu výraznou plachtu hřbetní. Byl dlouhý pravděpodobně něco mezi 14, 16, možná dokonce ještě víc metrů, dřív se to bylo až 18, a novější studie spíš potvrzují tak těm 15 metrům délku. Tady třeba ten Giganotosaurus, to zase byl ten Carcharodontosaurid, tak se říkalo těm dinosaurům z příbuzenstva právě třeba toho Allosaura, to je taková starší vývojová skupina, než jsou ti tyrannosauroidi a jejich příbuzní. Ti byli taky delší, nějakých 13 metrů, možná ještě o kousek víc. Nejdelší známý tyrannosaurus, tady to je uvedeno 12,3 metrů, to je ta slavná Zuzka z Fieldova muzea v Chicagu, o té ještě se budeme hodně bavit, ale v roce 2020, před třemi roky, dostala takového vyzývatele ze Saskatchewanu z Jižní Kanady a to je jeho postava zakonstruovaná, ten má přezdívku Scotty. A ten by údajně měl být ještě o něco větší, délka má být asi tak těch rovných 13 metrů a zatímco u Sioux byla odhadnuta hmotnost 8,4 tuny, tak Scotty měl mít asi 8,9, jo, půl tuny víc zhruba. No, tam se to hodně těžko hodnotí, zvlášť protože ten Scotty není ani kompletní, není kompletně dochovaný, asi z 65%. Ta Sioux je více dochovaná z 85%, což je velmi mnoho, protože většinou se dochová z té kostry třeba jenom čtvrtina, ani ne, někdy to je třeba jen 10-15% kostí, takže ty nálezy byly kosti neúplné. Tak té velikosti se ještě dostaneme. No tak takovými pomyslnými vyzývateli, jaksi z hlediska té velikosti, tak bychom tam měli tady toho Giganotosaura. Tohle je záběr z pražského nákupního centra Chodov z roku 2007, kdy tam byla výstava argentinských dinosaurů, koster argentinských dinosaurů, Egidia ferulia. Tady ta kostra je dlouhá zhruba nějakých 14 metrů, lebka byla dlouhá něco mezi 1,65–1,80 m, u tohohle Giganotosaura nebyla tak hmotná jako ta tyrannosauri, ale byla celkově teda delší o něco. Takže tohle byl celkově jako trošku jako delší dinosaurus, ale nebyl asi tak těžký, nebyl tak hmotný jako teda ten tyrannosaurus. Ten Gigantosaurus patří do stejné skupiny jako tenhle dinosaurus, ten dal té skupině i jméno celé té čeledi, Carcharodontosauridi se jim říká. Doslova Carcharodontosaurus znamená ještěr se žraločími zuby. Takže to je proto, že ten tvar těch zubů se trochu podobal žraločím zubům. No a typový druh je ten Saharicus,
takže z toho už pochopíme, že je ze severní Afriky, na rozdíl toho argentinského gigantosaura. No a tady ti Carcharodontosauri byli zhruba tak stejně velcí, nebo blížili se těm gigantosaurům, délka taky kolem 13 metrů, lebka taky kolem 1,60 metrů délku. I když u toho gigantosaura možná tam je jeden exemplář, o kterém se spekuluje, že ta lebka mohla být dlouhá až 195 cm, takže byla skoro 2 metry dlouhá, vyšší než ospělý muž vlastně. No, a je to taková velká předočnicová okna, fenestre anteorbitales, takže tady není očnice, oko bylo až tady v téhle klíčové jamce, jak se někdy to nazývá. Tohle to bylo takové okno, které odlehčovalo tu lebku a upínaly se tam čelistní svaly. No a toto je tak velké okno, že by se sem vešla pohodlně hlava dospělého člověka a ještě něco navíc, ještě by tam zbylo místo navíc. Tak takhle byli velcí tihle dinosauři. No a takovým rekordmanem minimálně z hlediska délky je takový hodně podivný teda teropod Spinosaurus. Taky dal jméno celé čeledi Spinosauridae a to byly dinosauři živící se asi převážně rybami. Víme, že žili většinu života ve vodě, no, velkou část teda doby strávili ve vodě nebo v blízkosti vody, kde lovili ryby a jiné vodní obratlovce. To víme i proto, že byly objevené třeba skamenělé šupiny ryb tam, kde je břišní dutina těch dinosaurů některých. A tady ten Spinosaurus z nich byl největší. Jedna lebka byla dlouhá 1,75 cm například a odhaduje se, že délka teda kolem 15 metrů, asi tak. Tady ta hřbetní plachta měla něco mezi asi 1,65 m, 1,80 m, nebo ty samotné tedy výběžky obratů, takže mezi tím byla napnutá ještě ta měkká tkáň, mohlo to být třeba 2 metry i víc než 2 metry vysoké, to přesně nevíme. Asi měla nějakou signalizační funkci, mohla být třeba pestře zbarvená, samci mohli něco samičkám svého druhu tím ukazovat svoji zdatnost, sílu a podobně, nebo mohli taky jak si jevit se větší, aby imponovali svým nějakým konkurentům, soupeřům. No a nebo taky je možné, že to byla termoregulační pomůcka, která jim pomáhala se zahřívat, když byli třeba dlouho v té vodě a tak jakože malinko prochladli třeba, nebo po noci nějaké, když vlastně nastavili tu plachtu sluneční paprsku, takhle přímo proti slunci, tak vlastně tady byla zřejmě taková asi kapilár krevních cévek, které vyváděly krev z velkého tělního oběhu a zase ji tam vraceli a ona se tam vracela zahřátá už pěkně, takže možná se tak dokázali rychleji pohybovat, ale je to zvláštní, že u těchto dinosaurů se předpokládá už dlouhou dobu, že byly takzvaně endotermní. To není přesně to samé, co teplokrevní, ale prostě, že měli stálou tělesnou teplotu a nepotřebovali se nějak zahřívat, rychleji nebo ochlazovat. Možná ochlazovat ano, ale to zahřívání, no, takové zvláštní. Bylo by to trošku zvláštní, ale neví se, prostě z toho se neví zatím nic moc teda o téhle plachtě termoregulační, nebo možná signalizační. Každopádně tohle byl vyzývatel Tyrannosaura, jsou různé odhady hmotnosti, ty nejvyšší přemrštěné byly dokonce až 21 tun, tak to dneska víme, že je nesmysl, ale co je teda zvláštní hodně na tomhle dinosaurovi je to, že všichni ostatní teropodi, o kterých víme, tak chodili po dvou, byli bipední, chodili pouze po dvou zadních končetinách. U Spinosaura byly ty zadní končetiny v podstatě stejně dlouhé jako ty přední, takže po dvou chodit víceméně ani asi nemohl. Pravděpodobně tady chodil po čtyřech, no a navíc trávil velkou část života ve vodě. Na rozdíl od ostatních teropodů, kteří byli čistě teda suchozemští a lovili svoji kořist taky pouze na suché zemi. Takže to není ani úplně fér srovnání s tím Tyrannosaurem, že ty Spinosaury byly fakt zvláštní dinosaury. No a celá ta, řekněme, rodina, takový rodinný portrét těch tyrannosauridů je velmi takový obsáhlý, kdybychom chtěli vystupovat první předky tyrannosaura až k těm nejprimitivnějším tyrannosauroidům, skupina nadčeleť tyrannosauroidea, ti se objevili už zhruba 100 milionů let dříve a ty jejich fosílie nacházíme vlastně po celém světě. Tady vidíme přibližně, jak se postupně třeba proměňovala lebka u těch tyrannosaurů, nebo tyrannosauroidů teda.
až z takové poměrně jemné lepky, vhodné pro zakusování se do kořisti a sápání její i s takovými často z počátku, ty nejstarší formy na takové hřebínky zvláštní, zřejmě vyvinuté lebeční, až postupně teda po ty masivní čelisti, které dokázaly drtit kosti, což už bylo takovým opravdu znamením právě těch vyvinutých, nejvyvinutějších tyrannosaurů a samotného druhu Tyrannosaurus rex. Dneska nacházíme fosílie tyrannosauroidů, těch úplně, řekněme, nejvzdálenějších příbuzných tyrannosaura, už přímo patřících do té vývojové linie stejné, všude možně po světě, hlavně teda na severní polokouli. Máme taky dvě fosílie, jednu z Austrálie, jednu z vlastně Jižní Ameriky, které teda pravděpodobně patřily taky tyrannosauroidům, ale moc se o tom neví, jsou to jenom nějaké úlomky, hlavně tady ten Timimus hermanis z Austrálie, tam jako těžko něco říci, vzhledem k tomu takové té vzdálenosti geografické, výrazné. No a každopádně ty nejlepší nálezy, samozřejmě, když bereme tyrannosaura samotného, tak to je západ Spojených států a částečně Kanada, ale pak taky hodně východní Asie, tady to jsou ty tarbosauři, čučcheng, tyranové, alioramové a další, tím se ještě taky dostaneme. Dneska to je už něco mezi 40 a 50 platnými rody, v průměru každý rok jeden přibude teď za poslední desetiletí, takže docela rychle se to rozrůstá, tady ta rodinka vývojová. Mezi nejstarší známé formy, o 100 milionů let, ještě o trochu víc starší než je ten samotný Tyrannosaurus, tak to je vlastně jedna asijská a jedna evropská forma. Ta evropská se jmenuje Proceratosaurus Bradley, ještě druhé jméno. Proceratosaurus doslova znamená něco jako prvotní nebo raný Ceratosaurus. Ceratosaurus teda znamená rohatý ještě, a myslí se tím, jakoby, že byl ještě starší než ten slavný severoamerický Ceratosaurus, který vůbec není ale příbuzný Tyrannosaurovi. Nicméně tenhle dinosaurus byl popsán v roce 1910, před více než 100 lety, a tehdy si mysleli paleontologové, že ten Ceratosaurus je možná nějakým předkem tady toho Tyrannosaura. No a tenhle dinosaurus, protože měl taky tady kousek už toho hřebínku, to byl spíš jako růžek, to byl takový hřebínek, který si zabíhal až někam sem, takhle dozadu, daleko do hlavu, tak se prostě jim připadal jako toho Ceratosaura severoamerického, tak ho tak nazvali. No a tenhle teda dinosaurus žil ještě v období střední jury, před nějakými 168 až 166 miliony lety přibližně, takže skutečně víc než 100 milionů let před tím slavným tyrannosaurem. No a když porovnáte velikostně s tyrannosaurem, tak samozřejmě tam je obrovský rozdíl, ta lepka je mnohem užší, tenčí, měl pravděpodobně ještě tři prsté končetiny s třemi funkčními prsty, poměrně dlouhé, tam ještě nezačalo to zkracování, ta redukce, čili ještě ty takové ty charakteristické zakrnělé přední končetiny, ty bychom tady ještě nepozorovali. No a vlastně nedávno tady ten Proceratosaurus byl znám jako asi nejstarší tyrannosauroid, ale je novější datování jednoho druhu z Ruska, z Ruské federace, ze Sibiře, který se jmenuje Kyleskus aristotopus, tak dokázalo, že ten byl pravděpodobně ještě starší, takové novější datování asi 172 milionů let, takže ten by mohl být ještě o něco starší. A byl teda o trošičku větší než ten Proceratosaurus, ale jinak zřejmě vypadal velmi podobně, mohli to být blízcí příbuzní, jsou řazeni společně do čeledi Proceratosauridae, která se právě jmenuje po tom prvním pojmenovaném Proceratosaurovi. No a patří tam taky čínský Guanlong Wukai. Ten byl ještě o trošku větší, no možná zhruba stejně jako ten Kyleskus, tak asi 3 metry na délku. A ty známe z několika krásných fosílií z kamenělin objevených v takovém zvláštním sledu sedimentárním. A paleontologové se domnívají, že tihle dinosauři utonuli v jakési takové bahnité břečce, kterou za sebou zanechal obrovský sauropodní dinosaurus Mamenchisaurus, který procházel krajinou, tam v
vlastně v oblasti, kde byly nějaké ty takzvané tekuté písky a podobně. No a možná nějaká asfaltová jezírka, něco takového. A vlastně rozrušil tam ten sediment natolik, že když tam procházeli po něm ti guanlongové, tak tam prostě se zachytili, nebyli schopni se dostat pryč, vyprostit se a klesli postupně dolů pod jaksi, tam ten povrch. Vyskózení, no a tam se zachovali jako v takovém zvláštním teda takové katastrofické situaci, pro ně teda katastrofické, ale pro paleontologii samozřejmě naopak velmi vítané, že ty kostry jsou velmi dobře zachované, takže třeba víme, že měli takovýhle výrazný hřebínek, který ti pradální příbuzní tyrannosaura. Ale ne předkové, tohle nebyly přímo předkové té vývojové linie, ze které potom vznikl tyrannosaurus, jenom taková vedlejší vývojová věda, takový bratránci, určitě řekněme. Jo, tady to vlastně máme ještě vidět, tak tady máme ty mamenchisaury a tady pozadí teda, tady jsou ti guanlongové. A tady se Yinlong, to je jeden z nejstarších známých rohatých dinosaurů, těch ceratopsů. No a v podstatě tady je jako 95 milionů let, s předstihem 95 milionů let taková lovecká scéna předznamenávající, jak jednou tyrannosauři budou lovit triceratopse, jo? Takže to je vlastně opradání předkové triceratopsů, no, příbuzní těch tyrannosaurů a to je scéna před teda 160 milionů lety, takže nějakých 95 milionů let předtím, 90, než teda vlastně vznikly tyrannosauři a triceratopsové, ale v jiné části světa, v Severní Americe. Tady jsme ve východní Asii ještě. No a pak zase se vracíme do Evropy. Před nějakými 130 až 125 miliony lety v období rané křídy ti tyrannosauroidi se dále vyvíjeli, ale stále byli jenom takovými menšími predátory v těch ekosystémech. Takovými těmi dominantními predátory byly jiné skupiny, byly ti allosauroidi především. No a tady ti tyrannosauroidi plnili úlohu teda takových rychlonohých, rychle běhajících lovců, spíše takových menších až středně velkých dinosaurů. Tady třeba Eotyrannus lengi, to je takový už první, řekněme, trošku větší tyrannosauroid, ten objevený exemplář měl na délku asi 4,6 metrů, ale v dospělosti mohl být větší, že to nebyl ještě plně dorostlý jedinec, možná tak kolem 6 metrů na délku mohl mít. No a lovil vlastně, tady to jsou takzvaní hypsilofodonti, velmi známý ptakopánví dinosauři, takový vývojově primitivní, a tady třeba Isle of Wight u jižního pobřeží Anglie, i samotná teda pevnina anglická, tam jsou tyhle kostry jsou objevovány, kostry z tohoto období, souvrství Weldon a některá další, a ta ukazují, že ty tyrannosauroidi měli podstatnou část svého vývojového vývoje evolučního i tady v Evropě. I když Evropa v době druhohor byla často jenom takovým konglomerátem ostrovů v mělkém moři, tropických ostrovů, takže ta evoluce tady měla trošku jiný směr, jiné vyznění třeba než na těch velkých pevninách, jako byla východní Asie a západ Severní Ameriky. No a když poskočíme o pár milionů let dále do budoucnosti a vrátíme se zase na východ Asie, do Číny, do té severovýchodní čínské provincie Liaoning, tak ta je známá těmi takzvanými opeřenými dinosaury. Od roku 1996 jsou objevováni zejména tady v tom Liaoningu ti takzvaní opeření dinosauři. Jsou to fosílie zachované v takových jednozemných sedimentech sopečních, Lagerstätten se tomu říká, takové německé slovo se pro tyhle sedimenty používá. A tam jsou tak dobře dochované, že tam opravdu jsou otisky takovéhoto protopeří, takových vlákének, které vyčnívaly jim z těla. No a v podstatě dneska už se ví, že to je opravdu jaksi homologické k vlastně peří ptáků, že dinosauři byli opeření do různé míry, zejména tady ti draví dinosauři, teropodní, ale už i některé ty ptakopánové, třeba jako známe, kteří měli takové nějaké štětinky vyčnívající z těla a podobně. Tady těch tyrannosauroidů zatím známe dva druhy, které měly tady to opeření, ten druhý
se ještě ukážeme. Tohle je ten menší z nich, to byl takový malý dinosaurek, ten objevený exemplář měl asi 1,60 m na délku, v dospělosti mohl mít to trochu víc, tak kolem 2 metrů, takže to byl malý dinosaurek a dostal jméno Dilong Paradoxus. No a to opeření, nebo taková ta vlákenka jemná, která ho pokrývá, tak zřejmě měla termoregulační funkci, nebo tu insulační, to znamená vlastně chránila tělesné teplo toho dinosaura, protože v té době v Číně, i když druhohory obecně byly velmi teplým obdobím, tak tehdy tam bylo velmi chladno, předpokládá se, že tam bylo spíš takové podnebí dnešního mírného pásu tady u nás v Evropě, takže v zimě tam pravděpodobně mrzlo, padal sníh a ti dinosauři, když to bylo pod bodem mrazu, a ti dinosauři se tomu museli přizpůsobit takto. No a tím druhým, taky opeřeným, prokazatelně opeřeným dinosaurem, největším opeřeným zvířetem, jaké zatím známe, i když byly určitě větší ještě opeření dinosauři, ale tohle je ten největší, jakého jsme zatím objevili, ten dostal jméno Utyranus huvali, žil ve stejné době jako ten Dilong, menší, a byly objeveny kostry tří exemplářů, jednoho dospělého, dvou mláďat, a ten dospělec byl dlouhý asi kolem 9 metrů a vážil skoro 1,5 tuny. Odhadu. Takže to bylo největší zvíře opeřené, jaké známe. Ta jeho vláknitá pera byla dlouhá asi kolem 20 cm. A v podstatě, i když někteří dinosauři měli to peří už plně vyvinuté, to byla v podstatě taková ta obrysová pera, jaké známe od dnešních létajících ptáků, tak tady u těch dinosaurů ještě to je takové to primitivní, to peří toho prvního typu, maximálně druhého, říká se tady někdy teda obecně protopeří, něco jako prvotní peří. Tady vidíte, že opravdu tam je ten sníh, že tam pokryv takový sněhový, dokonce tady obnos derde teplý vzduch těm dinosaurům, takže to je taková představa, jak mohla vypadat taková vánoční idylka před 125 miliony lety na území dnešní Číny. Tady jsou kostry těch Utyranů v jedné muzejní expozici smontované, tak jak kdysi nakreslil ten už zmiňovaný Charles Robert Knight, dva dravé dinosaury, jak si hrají jako dvě kočky, tak na sebe skáču, a pro mě taková slavná ilustrace, skákající lelaps se to jmenuje, je to z roku 1897, tady asi nemám v té prezentaci, ale v podstatě tohle přesná rekonstrukce, to byl jeden z prvních takových pokusů ty dinosaury nakreslit tak jako živě, moderně, a výrazně to předběhlo svoji dobu, to je takhle hezky to smontovali v té expozici. No a pak, když jdeme dál tady s tím vývojem tyrannosaurů, úplně samozřejmě teďka přehlídneme ty další skupiny dinosaurů, ty se taky spolu s těmi tyrannosaurů vyvíjely, ale když bereme ty takové už ty vývojově vyspělejší druhy, tak třeba on tam je takový velký teda pravda skok někde mezi těmi 120 a 100 miliony lety. Toho moc nevíme o tom vývoji těchto dinosaurů. Jsou tam nějaké formy, které mohly patřit mezi tyrannosauroidy a nemuseli, ale takovým jako jistějším druhem, který mohl být i předkem možná toho tyrannosaura nebo nějakým jeho příbuzným blízkým, tak je tady ten Moros intrepidus, objevený nedávno, před několika lety popsaný. Jako ten menší velikost, tak asi 3 metry na délku, takže zase lovec nějaké menší kořisti. No a je to zajímavý dinosaurus i vzhledem k tomu svému jménu. Moros intrepidus to znamená něco jako před znamení zkázy v tom smyslu, a má to být jakoby, má to odkazovat k tomu, že po něm přišli pak ti tyrannosauridi, kteří byli těmi dominantními predátory a roztrhali všechno, na co si vzpomněli. No, takovým novým poměrně objevem, popsaným vědecky v roce 2019, další tady ten malý tyrannosauroid, asi tak stejné velikosti jako ten Moros, dostal jméno Susquehtyrannus. Házelé, to Susquehtyrannus znamená tyranský kojot. Toto Susquehtyrannus to je vlastně slovo těch původních obyvatel té oblasti Ameriky, kde bylo objeven, říkám Indiánů, se dneska nemá používat, prostě těch původních obyvatel tamních, a to Susquehtyrannus to je označení kojota, takže to využili paleontologové a
dali tohle jméno, protože si předpokládali, že on šel podobně jako ten kojot, že to byl takový mrchožrout, částečně nějaký oportunistický predátor, který když se mu namanulo nějaké nemocné zvíře, třeba jako jsou tady ti zunice lakopsové, taky takový dávný příbuzní toho triceratopsa, pak třeba většího, tak mohl na ně zaútočit. No a to je asi 4 miliony let už později než ten moros, takže asi 92 milionů let, takže jsme zhruba už nějakých 20, 25 milionů let předtím, než se objevil Tyrannosaurus rex samotný. No a zase naskok tentokrát do střední Asie, centrální Asie, do oblasti dnešního Uzbekistánu, kde v souvislosti bisekty byl objeven, taky to není dávno, v roce 2016, taky jeden z těch novějších objevů, Timurlengia eulotica. To jméno Timurlengia, ten se podstá Timurovi Lenkovi, dobyvateli středověkému, který tam tu oblast ovládal v té době, v nějakém 15. století. No a tady ten dinosaurus není znám podle celé kostry, měřil tak asi 6 metrů na délku, takže takový středně velký, řekněme, zástupce, ale zajímavé je, že byla objevena mozkovna, výlitek mozkovny, a vlastně podle toho tvaru, toho výlitku se ukazuje, že tady ti tyrannosauroidi v tomhle období před těmi 90 miliony lety začínali výrazně překonávat ty ostatní dravé dinosaury jaksi kvalitou svých smyslů. Zřejmě dokázali, měli lepší zrak, měli lepší čich výrazně, dokonce i pravděpodobně ten koncový mozek, odpovídající za, řekněme, na nějakou tu inteligenci obecnou, se zvětšuje, takže to může být jeden z důvodů, proč vlastně postupně pak po dalších několika milionech letech převládli a dokázali vlastně jakoby překonat evolučně ty svoje konkurenty a ti velcí karcharodontosauridi a jiní teda velcí draví dinosauři touhle dobou buď vymírají, nebo na té severní polokouli vlastně uvolňují, dá se říct, místo, nebo ty ekologické niky uvolňují, prázdnují těm tyrannosauroidům. To pak začalo několik milionů let později. No a pak ještě takový skok zhruba 10 milionů let tady do budoucna, a před nějakými 80 miliony lety už se objevují definitivně ti tyrannosauroidi. Takže to už nejsou jenom tyrannosauroidi, ale už to je přímo zástup, už to jsou zástupci čeledi tyrannosauridé, a to jsou opravdu už teda velmi blízce příbuzní tvorové k tomu slavnému tyrannosaurovi, a mají už většinou i jeho znaky, jako jsou mohutné čelisti, už skutečně s tím drtivým zákusem, zkrácené, redukované přední končetiny, relativně dlouhé vlastně zadní končetiny, takže schopnost jako relativně rychlého pohybu v poměru teda k té velikosti a spousta dalších takových věcí. Tak prvním z nich, nebo jedním z těch nejstarších, je tady ten Litrunax argestes. To jméno je takové hezké z řečtiny, znamená to něco jako král násilí, Litrunax. No, tak jako asi násilí tam bylo, když lovil potravu, to je pravda. No a vlastně to odkazuje, to král, to slovo v tom odkazuje i k tomu, že to byl zřejmě už jako blízký příbuzný toho samotného tyrannosaura, už to krále tyranských ještě v překladu tedy. No a tohle už je známější druh. To už jsme u takových těch druhů, které jsou známé vlastně i z mnoha knih o dinosaurech a podobně, v podstatě od 80. let dál, respektive i dřív, protože Gorgosaurus byl popsán vědecky už v roce 1914. Gorgosaurus gorgonský ještěr, gorgon jako ty obludy starořecké z té mytologie, tak vlastně zase to odkazuje, jako že to byla nějaká strašná obluda. No, tak pro ty tehdejší dinožravé dinosaury, kteří se stali jeho kořistí, tak to nepochybně obluda byla, jinak to bylo naopak velmi takové ladné, zajímavé, krásné zvíře, i když v těch svých ekosystémech teda kořistil určitě dost starost. No a tady ti gorgosauroidi se objevují před nějakými 77 až asi 75 miliony lety, takže nežili moc dlouho, nějaké 2, možná 3 miliony let. No a známe je jak z obou stran té hranice mezi Kanadou a Spojenými státy, takže severní Montana a jižní jih té kanadské provincie Alberta. A gorgosauroidi tedy
se znám už velmi dlouho. Spolu s nimi do stejné skupiny mezi takzvané Alberto Saurini, to už je opravdu ta nejužší skupina těch tyrannosaurinů, patří taky Albertosaurus sarcophagus. Sarkofágus doslova znamená žeroucí maso, to je to slovo sarkofág, jakoby žere to maso, když se tam podává ta mrtvola. No a Albertosaurus je štěr z Alberty, takže z té kanadské Alberty. Ten byl popsán ve stejné vědecké práci jako Tyrannosaurus v roce 1905, takže je známý stejně dlouho jako ten Tyrannosaurus rex. Byl ale menší, celkově štíhlejší výrazně, nebyl tak mohutně stavěn. I ten Gorgosaurus, i tady ten Albertosaurus dosahovali délky přibližně nějakých 8-9 metrů, výrazně velcí jedinci, možná i přes 10. No a ten Albertosaurus, která žil něco později, udává se asi 71-68 milionů let, takže se možná časově skoro už stýkal s těmi nejstaršími tyrannosaury, ty se objevily právě asi před těmi 68 miliony lety, ale byl teda podstatně menší a nebyl předkem v žádném případě tyrannosaura, byl jenom jako vedlejší vývojovou linií. No, naopak Daskletosaurus, to už by mohl být přímý předek tyrannosaura, taky to nevíme jistě, jsou takové zpracované teorie, že buď tady z nějakého toho Daskletosaurina vznikl Tyrannosaurus rex, a nebo druhá možnost je, že předkové Tyrannosaura migrovali vlastně z východní Asie, že to byly takový imigranti asijští, kteří se dostali do Laramidie. Laramidie se vlastně jmenoval ten západ Severní Ameriky, tam kde tehdy Tyrannosauri žili. Takže se do té Laramidie možná dostal migrací z východní Asie. Každopádně Daskletosaurus je mu blízce příbuzný, žil v období zhruba mezi tím Gorgosaurem a tím Albertosaurem, ale taky nepatří mezi vlastně v té skupině do těch Albertosaurinů, ten už patří mezi ty Tyrannosauriny přímo, takže opravdu mohl být předkem Tyrannosaura, byl mohutnější o něco, délka asi 9-10 metrů, ale hmotnost asi kolem 4 tun, zatímco ti Albertosauri a Gorgosauri, tam to byly tak 2, maximálně 3 tuny přibližně. Udála. Lebka něco málo přes metr, asi 105 cm, měla ta nejdelší. U těch Albertosaurů, Gorgosaurů, to je kolem toho metru taky, asi 99 cm, maximálně malinko přes metr. No a v posledních 10, 15, 20 letech výrazně přibývá dalších objevů, takže tady třeba máme tři takové novější objevy. Dinamoteror dynastes, stáří asi 78 milionů let, souvrství Menfi v Novém Mexiku, Teratophoneus pudiei z Utahu, anebo Nanuxaurus oblundi, ten je až z Aljašky, takže ten je vlastně výrazně vysoko, za severním polárním kruhem, že jo. Ten byl malý, tak byla taková menší forma, možná nějaká trpasličí forma, možná tak asi 6 metrů na délku. A to mimochodem to Nanuxaurus, to znamená něco jako ještěr pomlčka lední medvěd, protože to Nanuk, Nanukv, to je z toho dialektu těch takových těch inuitů, inuitských národů, znamená to lední medvěd. Nevím, jestli od toho to české slovo Nanuk, jestli je od toho odvozeno, je to možné, ale potom jsem teda nepátral, ale každopádně tohle to byl taky zajímavý dinosaurus. No a ti Daskletosauri, tak tam se doslova roztrhl pytel z objevy v poslední době. Původně byl známen jeden druh, popsaný v roce 1970, to byl Daskletosaurus torosus. A v roce 2017 byl objeven další druh, Daskletosaurus horneri, pojmenovaný po Jacku Hornerovi, slavnému americkém paleontologovi. U toho bylo dokonce objeveno, že měl jakýsi smyslový aparát, senzorický aparát, no takové jakoby komůrky v čelistech pod zuby. A paleontologové se domnívají, někteří tady autoři té popisné studie, že to mohlo být něco jako postranní čára u ryb. Takový vlastně smyslový orgán, který u ryb vnímá vlnění vodního sloupce a ten tlak vlastně a podobně. A na základě toho se může lépe orientovat. Ve vzduchu zase to mohlo plnit tu úlohu, že jim to mohlo pomáhat jakoby správně se nastavit vůči větru, aby dokázali lépe ucítit kořist a naopak vlastně si tak nějak ujistili, že ta kořist neucítí. Je těžko říct, no to takové jako výzkumy jsou teprve v začátcích.
Tak tady na skladu se do Hornery, pak v roce 2020 další z Kanady, z Alberty, další druh Thanatoteristes degrotorum. To Thanatoteristes je doslova něco jako smrťák, jako ten, kdo žnec, no, ten, kdo drží kosu, když to jako smrťák. Oni se opravdu vyhrají od nich, ti paleontologové, ti, co dávají ta jména. Thanatoteristes degrotorum taky patří mezi příbuzné toho Daspletosaura a jeden teda z těch nejstarších vlastně teďka známých tyrannosaurinů, taky asi 80 milionů let. No a takovým nejnovějším teďka objevem z loňského roku 2022 už třetí druh toho rodu Daspletosaurus, Daspletosaurus wilsoni, a má to být takový časově mezistupeň, vývojový mezičlánek mezi těmi druhy Daspletosaurus thorosus, starším druhem, a tím Daspletosaurus horneri, ten má být nejmladším druhem. Tenhle wilsoni má být mezi nimi, takže tenhle z Montany, teda ze Spojených států, takže takhle nějak v představách Andreje Tučina. A je to vlastně, no, zajímavý, ale jako to té barvě těhle tyrannosaurů nic nevíme, protože tam se zatím peří nedochovalo. U některých opeřených dinosaurů už zbarvení známe, protože se dochovaly pozůstatky melanozomů původních, nicméně to není případ, bohužel, těch tyrannosaurů. No a potom, když půjdeme zase vývojově blíž k tomu tyrannosaurovi, tak už těmi úplně nejbližšími příbuznými z toho trvíku tyrannosaurinů je tady ten vlastně, jsou dva druhy teda, jedním z nich je Tarbosaurus batar, ten je dobře známý, i z takové té známé ilustrace z Denka Buriana, kde je zase v takové té pozici, jak má ten ocas těsně nad zemí. No a ten je známý už od 40. let minulého století, kdy byly kostry první objevené v Mongolsku v poušti Gobi. Je známý také z některých oblastí Číny, takže to byl zřejmě poměrně rozšířený druh dinosaura pravého. Asi před 70 miliony lety žila a známe i různá jako vývojová stádia, včetně takovýchhle malých mláďat, asi 2 metry dlouhých, až po ty dospělce dlouhé přes 10 metrů a vážící asi kolem 5 tun, takže blížící se tomu tyrannosaurovi velikostně, ale trochu menší, no, než ty největší exempláře samozřejmě. Tady taky kostra jednoho toho juvenilního mladého jedince. Těch je znám docela hodně, tady taková moderní rekonstrukce dospělého Tarbosaura, ještě jedna taková poměrně kompletní kostra. Tady ilustrace dokonce ze 70. let, kdy Gregory Scott Paul, paleoumělec americký, vlastně jako první už začal kreslit peří u těch dinosaurů, takže je ten na té přední končetině toho Tarbosaura. Tady jsou Therizinosauri, to jsou takový zase jiní teropodi, takový zvláštní, měli dlouhé kaky, malé hlavy, taková velká břicha pro fermentaci vlastně rostlinné hmoty, byly druhotně půložravci, no a hlavně měli, to byli takový ti střihoucí Edwardi z pozdní křídy, protože měli takové velmi dlouhé drápy, až přes metr dlouhé, kterými se mohli bránit, pravděpodobně s nimi. Jednak se mohli třeba přitahovat větve stromů, se přesně neví, možná sloupávat kůru ze stromů, mohli se živit nějakými larvami, hmyzem a podobně, no a taky se mohli bránit před těmi Tarbosaury. Tak to je scéna asi ze 70 milionů let starého souvrství Nemekt, které je nejvíc tady těch Tarbosaurů. No a druhým takovým velkým tyrannosauridem z té východní Asie je Chuchheng tyrannus magnus. Tak se to má opravdu český číst, anglicky to je Zhucheng, ale český překlad čínštiny je Chuchheng. Je to podle té jedné oblasti toho distriktu vlastně čínského. Tyrannus Chuchheng magnus je velký, jaksi řecky, takže tam to je jasné. No a tady je kostra zrekonstruovaná v čínském muzeu, kde ten Chuchheng tyrannus napadá, tak chce kousnout do krku obřího kachnozubého dinosaura Shantungosaura, který žil ve stejné době. Ti Shantungosauri byli ještě větší, úplně největší jedinci, měli stehenní kost dlouhou přes 1,70 m, takže vlastně se velikostně rovnali jako těm středně velkým sauropodům a mohli vážit možná kolem 15 až 20 tun. No a ti Chuchheng tyranové teda jsou poměrně ještě novým objevem, aspoň oproti těm Tarbosaurům, ti jsou známí, teda 54 vědecky byl popsán a někdy v roku 46 už ty první kostry objevené, takže tady ti Chuchheng tyranové jsou poměrně noví a jsou to úplně nejbližší příbuzní tyranosaura, pravděpodobně ještě bližší vývojově než ti Tarbosauři.
No a proto taky vznikla taková představa, že možná předkové Tyrannosaura, což je zajímavé, protože Tyrannosaurus je takový ikonický severoamerický dinosaurus, tak možná ti jeho předkové tam přimigrovali přes nějakou tu protoberingovou úžinu, když se tehdy spojila východní Asie se Severní Amerikou na konci křídy a možná je tam opravdu ty populace přešly z východní Asie. Ale nevíme to s jistotou. No a tady už je teda samotný Tyrannosaurus rex, největší zástupce tyrannosaurů a tady zase různá věková stádie, nebo lépe řečeno tohle věkové stádium, to je takzvaná Jane, to je asi přibližně 11 let starý jedinec, takový teenager tyrannosauří, a tady už jsou ty dospělé exempláře různé velikosti, no oni měli prostě velikostní a tvarovou variabilitu, dorůstali různých velikostí. Často některé exempláře mají třeba větší lebku, ale kratší nohy, nebo teda větší pohlavu, když to bereme jako živé zvíře. Jo, naopak třeba ocas mají delší, ale zase mají menší, právě krk a podobně. Takže ono to je takové zajímavé, nedá se úplně přesně jako korelovat a srovnávat izometricky, no přesně nějakou extrapolací těch rozměrů, protože ne všechny ty exempláře byly stejně velké. Nejznámějším a taky nejkompletnějším exemplářem z poslední doby je Zuzka, neboli Sioux. Dostala tohle jméno podle Susan Hendricksonové, americké paleontoložky. No, to není přímo paleontoložka, spíš taková dobrodružkyně, potápěčka, hrnčířka a spoustu takových různých zálib. A v roce 1990 se účastnila právě vykopávek v jižní Dakotě. A takovou velkou náhodou bylo, že v poslední den těch vykopávek, když ten tým paleontologicky odjížděl, tak se šla projít ještě k jednomu blízkému kopci a tam právě objevila dva obratle tady té silu, které se skutálely, tam byly uvolněny erozí a skutálely se k patě toho kopce. Ona tam pak vyšplhala k tomu místu, kde byla ta kostra, zjistila, že ty obratle jdou dál vlastně do té horniny, takže by to mohlo být jako kompletnější, ale kostra ani ve snu si taky nedokázala představit, že to bude takhle kompletní a slavný exemplář. Teda. Takže ta Sioux je dlouhá těch asi 12,3 metrů, lebka zhruba 1,5 metru má na délku a zaživa vážil tenhle jedinec asi 8,5 tuny přibližně, takže vlastně největší potvrzený dravý dinosaurus, o jakém zatím víme. Ten Spotty, ten mohl mít těch asi 8900 dokonce, ale tam je to na základě jenom průměru nebo obvodu teda stehenní kosti, o porovnání celé kosty. Takže tady je ten Spotty nahoře, jeden z těch rekonstruovaných exemplářů na nějaké výstavě v Japonsku a tady je ta už nová varianta té Sioux. Ona dřív neměla ta gastrália, ta břišní žebra tam neměla. Dneska už je tam má, což je správné, protože to byla součást kostry Tyrannosauru, to vlastně chránilo ty měkké orgány takhle ze spodu a vystužovalo tu břišní dutinu vlastně zranitelnou. Takže tohle jsou dva největší exempláře, takové opravdu hodně masivní a zřejmě asi zatím největší dravý dinosauři, jak víme, i když ne nejhorší, jenom teda nejtěžší. No. Tady je rekonstrukce té Sioux, jak asi mohla vypadat přibližně, jak mohla vypadat zaživa. To je model od Blue Line Studio, neboli studio modrého nosorožce. To je vlastně, oni dělají takové krásné modely, třeba ptakové štěry, a právě tam na tom druhém slajdu, ta kostra z toho Pražského muzea dinosauřího je taky od nich, ale ta je teda méně mohutná, to je takový, řekněme, průměrný exemplář tyrannosaura, když to tady ta Sioux, kterou dělali předtím, tak ta je podstatně jako větší. No. Tady dokonce teda má nějakého Edmontosaura požírá, má ho z větší části už v plamě, takže a to je teďka taky vlastně v tom Fieldově muzeu umístěno v Chicago. No a tyrannosauři samozřejmě taky velmi rychle rostly, stejně jako většina dinosaurů rostly mnohem ještě rychleji než my lidé například. Zajímavé je, že u tyrannosaurů je to vlastně takové, což je spíš náhoda, že to je zhruba stejně věkově to dospívání jako u nás. Oni procházeli takovým teenagerským věkem, kdy ten jejich růst se zrychloval zhruba od nějakého 12. roku, zhruba do 18. roku a pak už rostly méně, ale jako přibývali na váze teda něco mezi 7 metráky a 1,5 tunou ročně, takže
několik kilogramů vlastně denně. A u Tyrannosaura právě se zjistilo, jak se zkoumaly ty jednotlivé exempláře, tak třeba těch příbuzní, těch další Tyrannosauridi, Nasplodosaurus, Gorgosaurus, Albertosaurus, tak ti přibývali jakoby na té hmotnosti prostě méně, tam ten růst byl více regulovaný, ale u toho Tyrannosaura tam to nabralo teda obrovský spád a oni velmi dlouho rostli, až to dotáhli na těch mnoho tun a prostě dá se říct, že přerostli jakoby za těch několik let toho růstového spurtu, přerostli ty své předky, nebo ty příbuzné výrazně. No a tady je třeba postraté Jane, to je takový ten nejslavnější mladý exemplář, mládě Tyrannosaura. Asi tak se udává 11 let věku, délka asi 6,5 metru, hmotnost necelá tuna, no, něco mezi 700 a 900 asi kilogramy. Takhle nějak vypadala hlava Tyrannosaura ve dvou letech, pravděpodobně ještě v podstatě vypadala jako u těch dávných předků, těch Proceratosauridů a podobně, že jako poměrně jemné, dlouhé, protáhlé čelisti. No a pak nějak kolem toho teenagerského věku výrazně začala ta lebka zesilovat, až pak v dospělosti měli tu hlavu obrovskou, masivní a dokázali teda drtit i kosti a byla to taková adaptace na to, aby dokázali opravdu teda prokousnout všechno, co jim přišlo do cesty. Tady ještě ta mláďata teda, zase ta Jane, na jejím základě vytvořené takové modely hlavy a dole rekonstrukce kostry. Taky se odhaduje mimochodem, že ti mladí tyrannosauři byli extrémně rychlí, protože měli velmi dlouhé silné nohy, velmi dlouhá byla ta podkolení část nohy, včetně vlastně toho takzvaného arctometatarzu. Oni díky tomu pravděpodobně dokázali sprintovat rychlostmi, no, udává se něco ze 40 a možná 60 km v hodině. Asi běhali rychleji než sprinteři dnešní olympijští, ale jako přesnou rychlost samozřejmě nikdo nespočítá. Každopádně dospělí tyrannosauři už tohle nedokázali, ti už byli tak těžcí, že takhle rychle běhat nemohli. Víme taky, že ti tyrannosauroidi, stejně jako ostatní dinosauři v té době a vůbec všechny organismy, měli své neduhy, své nemoci, existovaly taky parazité, kteří mohli způsobovat choroby, mohli přenášet různé patogeny, které se mohly šířit, mohly nějaké epidemie propukat. Dokonce jeden paleontolog Robert Becker měl takovou hypotézu, že dinosauři vyhynuli kvůli pandemii celosvětové, což je takové teďka v těch posledních letech, takové, že se to zase dostalo do hledáčku médií, kvůli koronaviru a tak dále, ale v podstatě je prokázáno, že žádné pandemie nemohly vyhubit veškeré populace jako dinosaurů na celém světě a byla to ta celosvětová katastrofa způsobená hlavně dopadem té planetky do oblasti dnešního Mexického zálivu, tomu se ještě taky dostaneme na konci. No, každopádně tady je ukázka toho, že existovaly různí paraziti, různé příbuzné dnešních vší a blech a dalších teda potvůrek, těch takzvaných ektoparazitů, těch vnějších parazitů, o těch vnitřních nic nevíme, předpokládáme, že taky samozřejmě existovaly, ale prostě po desítkách milionů let už se nějaké stopy po nich příliš dobře nehledají. Ale víme, jako, že v těch kožiších, ne teda tvořených srstí, jako u nás savců, ale tvořených peřím, tak v těch pernatých kožiších, že mohly docela dobře různé potvůrky si hodovat. Mimochodem teda v poslední době z Barmy, chcete-li Myanmaru, tam teda probíhá vlastně občanská válka, je tam takové neklidné hodně, ale jsou tam tu známá obrovská ložiska jantaru a v tom jantaru, s kterým asi 100 milionů let, malinko pod, asi 99-98 milionů let, už byla objevena celá plejáda klíšťat a různých dalších potvůrek, termitů třeba taky, z kamene, nebo vlastně celé těličko nějakých těch praptáků, enanciornitů, nějaké ještěrky, gekony a podobně, dokonce opeřený ocásek dinosauří, malý kousek, několika centimetrový. No a bylo vlastně zjištěno, že opravdu přímo v tom peří nebo v tom někdejším nějakém hnízdě, tam bylo něco jako hnízdo nějakých buď dinosaurů peřených nebo těch praptáků, tak tam opravdu bylo několik druhů těch klíšťát a nějakých takových těch krvesavých,
něčeho příbuzného těm dnešním vším a podobně. Prostě ti paraziti tehdy byli součástí života těch dinosaurů taky a není žádný důvod se domnívat, že tyrannosaurům by se to vyhýbalo. Ostatně v roce 2009 byla publikována studie vědecká, na které se účastnil i Jeff Horner, poradce třeba při natáčení jurských parků, slavný paleontolog zmíněný. No a v podstatě, když to zkrátím, některé ty čelisti, zejména ty spodní čelisti a i další části lebek tyrannosaurů vykazují takové zvláštní kruhové otvory, takové s poměrně jakoby, takovým jemným okrajem, jakoby částečně zhojeným. A taková první pracovní teorie byla, že to jsou prostě kousance od jiných tyrannosaurů. Nicméně, někteří vědci porovnávali tady ty útvary s tím, co se nachází u dnešních ptáků, hlavně holubů, hrdliček, takzvaně měkkozubých, tedy holuby, hrdličky a podobně, případně nějakých dravých ptáků, kteří trpí takzvanou trichomonózou. A zjistili, že vlastně to je velmi podobné, že i u těchto ptáků a i u těch dinosaurů se objeví takové léze, takové otvory, v podstatě takové vyžrané otvůrky v té kosti. U ptáků je to často u toho ozobí nahoře a otevřené zubáku. U těch tyrannosaurů třeba to má být teda tohle na těch spodních čelistech. No a že možná to je vlastně svědectví o nějaké dávné infekci, parazitickým prvokem nějakým, podobným nebo příbuzným dnešní výčence drůbeží, tedy Trichomonas galliné, která sužuje právě teda populace zejména těch měkkozobých ptáků a taky drůbeže, a pak ti draví ptáci, co je uloví, tak se nakazí a zduří jim vlastně hrdlo a nejsou schopni polikat potrav a buď zemřou hlady nebo se zadusí a podobně. Prostě tím s tou slabostí celkovou. No a tak vlastně vznikla taková hypotéza, že možná ti tyrannosauři trpěli něčím podobným, přičemž si to mezi sebou předávali sami tím kousáním. Ono se v podstatě ví, že tyrannosauři byli velmi agresivní, velmi teritoriální, zřejmě se nesnesli pohromadě příliš dlouho, ani třeba takové ty nějaké hodující skupiny v nějakých těch shromaždištích, agregacích, nebo ani pravděpodobně třeba nějaké ty páry v době páření. Takže často se napadali a často, víme, že dokonce i kanibalismus byl přítomen tyrannosaurů. Takže tohle to je pravda nepochybně, to, že se jako hodně kousali, ale teďka právě nedávno, myslím, že to bylo koncem loňského roku, byla další taková studie publikována, která v podstatě nenachází žádnou jako podobnost větší už mezi tou trichomonózou dnešních ptáků a mezi těmi znaky, co mají, nebo těmi otvory, co jsou na těch kostech, a spíš to vypadá, že to je opravdu mechanické zranění, že to je prostě prokousnutí nějakým jiným tyrannosaurem bez přenosu nějaké další jako teda nemoci. No tak uvidíme ještě asi do budoucna, bude k tomu nějaká další informace budou. Známe už i vlastně texturu kůže tyrannosaura, ta dlouho známá nebyla, až v roce 2017 byla identifikována u jednoho jedince, který dostal přezdívku Wyrex, je v Dallaském muzeu dneska a je to jedinec, který měl silně poraněný ocas, dokonce měl tady někde už odkousnutý celý, asi taky nějaký, při nějakém boji, dokonce to přežil, protože tam byly zvojené ty obratle. No a z několika částí těla se dochovaly vlastně otisky kůže, takhle nějak zhruba vypadaly. Takže v podstatě takové jako pevné destičky, řekněme, určitě ne šupiny, jako mají šupinatý plazy. V žádném případě spíš ta kůže vypadala jako něco, jako mají ti dnešní tlustokošci, ti dnešní, už teda nepoužívá tenhle pojem, prostě ti slovní nosorožci, hroši a podobně. Na dotek, no hroši zrovna moc ne, spíš ti slovní nosorožci. Na dotek by nám připomínala kůži pravděpodobně slona, nosorožce, případně nějakého krokodýla samozřejmě, ale určitě ne třeba hada nebo nějakého plaza šupinatého. No a peří tam žádné nebylo, ale předpokládá se, že třeba mláďata tyrannosaurů ta ještě opeřená mohla, u dospělců tam už to není tak pravděpodobné, čistě protože oni žili v poměrně teplém klimatu, nepotřebovali mít opeření jakožto nějakou ochranu tělesné teploty a navíc, když byli dospělí, tak vlastně poměr objemu jejich těla vůči tomu povrchu byl tak velký, že čistě z fyzikálního hlediska oni ani nevychladli, oni
mohli vyzářit tolik tepla tělesného do toho okolí, aby se nějak výrazně schladili nebo podchladili. To zkrátka nepřipadalo v úvahu, takže zřejmě nepotřebovali to opeření. No a když jsme říkali, že vlastně ta mláďata tyranosauří dokázala velmi rychle běhat, prostě rychleji než sprinteři, tak je samozřejmě velkou otázkou, jak rychle dokázali běhat dospělci. Několika tunový, tak to se zkoumá už desítky let a spousta různých vědeckých prací na obou koncích jako spektra. Ty úplně nejméně pravděpodobné jsou, že teda neběhali vůbec, že dokázali pouze chodit, jako to by byla taková ta 5-8 km hodině, by bylo to minimum asi, a nejvyšší zase byly kolem 80 km hodině, tak to samozřejmě tak je přehnané, to třeba právě ten Robert Becker, ten který tvrdil, že dinosauři vyhynuli kvůli té pandemii, tak ten taky měl takového 80 km hodině běhajícího tyrannosaura, takovou vizi v 80. letech. No, podle takových těch nejnovějších modelů virtuálních a dalších takových těch třeba studií, které zkoumají, jaký tlak, jaká síla vlastně byla kladena na ty kosti jednotlivé, než se zlomily, tak jaké zatížení mohly snést, tak v podstatě se pohybují mezi 20 a 30 km v hodině asi tak. Takže zhruba to odpovídá rychlosti běhu nějakého trénovaného člověka, ne úplně sprinterů nejrychlejších, ale jako na několika tunové zvíře, to je docela obstojné. Ostatně se spíš předpokládá, že oni nebyli jako běžci, ale spíš, že byli takovými výkonnými chodci, říkali jsme power walkers, že prostě dokázali s minimem vydané energie třeba několik hodin v kuse udržovat rychlost kolem 10 km v hodině přibližně, čili nějakou rychlost jako třeba takového malého běhu lidského nebo velmi rychlé chůze lidské, což je odvozeno i z několika vlastně sérií stop objevených třeba ve Wyomingu. Tam byla objevena série stop takového menšího jedince, nějakého mláděte, už odrostlejšího, a tam přímo se dalo spočítat, protože na základě velikosti a vzdálenosti těch stop se dá propočítat ta rychlost, tak takový vzorec vlastně ze 70. let R. McNeil Alexander ho vymyslel, a vlastně když si odvodíte výšku toho těžiště, řekněme tady výšku nohou, tedy v podstatě tam v tom pánevním oblouku prostě výšku nad zemí, a znáte tu délku těch stop a vzdálenost mezi nimi, tak se dá velmi snadno ta rychlost odhadnout, a ta jim tam vyšla od té série stop z toho Glenrose na přibližně 8 až 12,5 km v hodině, tak nějak. Což je docela dost, to je skoro 3,5 metru za sekundu. To je, pokud by takovouhle rychlostí dokázal kráčet několik hodin, řekněme, bez výdeje energie většího, tak vlastně nemáte šanci utéct, protože tak dlouho nedokážete takovou rychlost udržet. Povod běhnete, ale za chvíli zase vás. Tak, ale žádní lidé tehdy nežili, nebo mluvili jiné tvory. Tohle je výlitek stopy, jmenuje se Tyrannosauripus pilmorei, ty stopy mají vlastní takovou tu systematiku třídění a názvosloví, a tahle stopa je asi 86 cm, jedna z nejdelších, co známe, dravých dinosaurů, ale známe některé větší ještě. No a taková zajímavost, tohle je taková rekonstrukce toho, jak mohli stávat možná ze země ty tyranosauři po odpočinku. A to proto, že v roce 2021 byla publikována taková předběžná práce o objevu otisku stop, zase tyranosaura nějakého velkého, zhruba stejně velké stopy, jako jsou tady ty první z roku 1994 z Colorada. A tam byly objeveny i nějaké otisky jako i před nimi kousek, takové jako elipsoidní. No a je taková představa, že možná to jsou první a jediné známé stopy tyranosaura vstávajícího ze země, kdy on se možná jakoby, protože samozřejmě několika tunové tělo, to nebyla legrace stát, to byla taková činnost, která mohla skončit v podstatě i smrtí toho dinosaura. A je možné, že ty malé očičky před ním byly malé, ale poměrně silné, a že sloužily jako takové stabilizátory, takové kotvy, že ten tyrannosaurus nejdřív nalehl na tu přední polovinu těla, pak těmi velmi silnými zadními končetinami se vyzdvihl do té polohy, jakoby, nebo prostě zvedl to svoje těžiště.
stabilizoval těmi předními končetinami a nakonec nějakým krokem rychlým dozadu a dopředu se stabilizoval v té teda už stojící pozici. A tyhle ty vlastně otisky tomu se znají nasvědčovat, ale není jisté, jestli to bylo, tak bylo tohle taková pracovní představa, jak by u toho vypadal asi ten Tyrannosaurus, takže uvidíme, jestli ještě se to potvrdí. No a známe taky třeba výletek mozkovny Tyrannosaura, tady tohle předu jsou číchové lalky, takže vidíme, že má nesmírně velké centrum pro čích. Pravděpodobně Tyrannosaurus měli čích stejně dobrý jako myslivečtí psy, tedy barvíři, nebo jak se jim říká, prostě takový ti, co na vzdálenost až několika kilometrů cítí pach nějakého zvířete nebo třeba mašiny, v případě i toho Tyrannosaura. Tady máme zase třeba jednu stopu objevenou souvrství Hell Creek, a to je velmi vzácné, že v tomhle souvrství se stopy téměř vůbec nedochovávají. No a tohle je koprolit, neboli skamenělý trus. Tohle je vlastně takové skamenělé hovínko Tyrannosauří, dneska už je dokonce překonané velikostně, tohle byl rekordní exemplář do roku 2019, má takhle asi 44 cm, je z, myslím, že ze Saskatchewanu z Kanady, ale překonal ho exemplář z Montany nebo z Jižní Dakoty, teď přesně nevím, který dostal přezdívku Barnum, podle Barnuma Browna, objevitele Tyrannosaura, a ten má dokonce 68 cm. Jakoby délku. No a jak se pozná, že to je to od Tyrannosaura, to je velmi jednoduché. Bylo to objeveno v souvrství, tady to souvrství Frenchman a ten druhý souvrství Hell Creek a v těchto souvrstvích žili jenom v těch ekosystémech, žili jenom jediní obří predátoři, obří dravci, to byli Tyrannosauři a v těch koprolitech byly objeveny právě natrávené kostičky bíložravých dinosaurů, takže je skoro jisté, že to je trus teda Tyrannosaurů. Taky nedávno, 2006, to už je trošku delší doba, ale paleontolog Ken Stevens provedl takovou analýzu pravděpodobného zraku Tyrannosaura a v podstatě podle jeho názoru nebo těch výsledků ti Tyrannosauři viděli tak dobře, že se dá říct, že viděli mnohem lépe než člověk, že rozeznávali objekty o velikosti člověka až do vzdálenosti 6 km, což je asi na 4x větší vzdálenost, než to dokážeme my, a že vlastně ti Tyrannosauři měli stejně jako by binokulární stereoskopické vidění, protože měli rozšířenou tu zadní část lebky, takže ty oči jim směřovaly dopředu, tak jako u nás a ne do strany, jako u většiny dinosaurů, takže lépe odhadovali vzdálenosti a celkově asi to z nich činilo lepší predátory, ale jako o té kvalitě toho zraku opravdu s jistotou toho moc nevíme. On to hlavně Stevens vyvozoval podle toho, že měli mnohem větší i tu oční bulvu a vlastně ta přijímala mnohem víc světla než naše oko. Konkrétně ta oční bulva Tyrannosaura byla asi jako grapefruit, 13 cm přibližně měla na šířku. Takže třeba v tom Jurském parku, jak tam se skloní ten Tyrannosaurus k tomu okýnku to auta, tak tam to přibližně asi taky odpovídá tomuhle. No a o těch zubech a o té délce už jsme mluvili, nejdelší zuby přes 30 cm. Jeden zub Tyrannosaura už se podíval i do vesmíru, na oběžnou dráhu, vesmírná loď Orion, to bylo v prosinci 2014, s ním vyletěla do výšky několika set kilometrů nad povrch, takže dá se říct, že Tyrannosaurus byl i ve vesmíru, byť je to taková samozřejmě podivná věc, ale úplně asi nějak extrémně záslužná pro další vývoj lidstva, ale také hezké, že ti dinosauři se tam taky podívali. Mimochodem, nebyl první tenhle zub, co se týká dinosaurů, ještě před ním se tam podívali dva další, Majasaura a Celophysis. Celophysis je takový malý dravý dinosaurus Triasu a ta Majasaura to byl kachnozubý dinosaurus, který má jméno svoje dobrá plazí matka v překladu podle toho, že byla objevena u hnízdíš s vejci a zjistilo se, že se o ta vejce vlastně ta mládě, takže se starali tyhle dinosaury. Tak jedna byla v roce 85, jedna v roce 98 a tady 2014 byl ten třetí dinosaurus, to byl zub toho Tyrannosaura. Zlé jazyky tvrdí, že dinosauři se podívali do vesmíru už po dopadu té planetky před 66 miliony lety, tedy ne jako že by
by byly živý ještě, nebo by to byla celá těla, ale nějaké ty odolné části těch skeletů třeba, že dokonce opravdu mohly překonat tu unikovou rychlost a dostat se do vesmíru, no, to je asi nesmysl, ale je pravda, že tehdy až na měsíc dopadaly kusy jako zemského povrchu a dopadaly jako meteority na měsíční povrch, zřejmě na marsovský povrch, takže z té doby opravdu z místa toho dopadu tam skutečně odletělo řádově možná tak nějakých milionech tun materiálu, který překonal unikovou rychlost a to dnes krouží kolem slunce a něco napadalo už na okolní tělesa, měsíc, Venus, Mars, pravděpodobně z té doby. Takže to je pravda, že konec konců třeba nějaké fosílie dinosauří v té době už zpevněné mohly taky do toho vesmíru odletět. No, každopádně přední končetiny tyrannosaura, takže to je takový zdroj nevybíravých vtípků, jak vidíme i tady třeba. Ve skutečnosti, oni sice byly krátké, ty přední končetiny byly dlouhé asi jako ruka dospělého muže, takže zhruba něco asi 80 cm jedním metrem, ale byly nesrovnatelně silnější. Ta lidská ruka vedle toho, to bylo třikrát tenčí než třeba tady ta kost pažní. Takže se udává třeba, že biceps, musculus biceps, dvouhlavý sval pažní, že byl asi 3,5× silnější než u člověka, už dospělého muže, a každá z těch předních končetin by dokázala uzvednout asi 200 kg. Čili podstatně silnější než jsou naše ruce. No samozřejmě na tu velikost toho dinosaura je to hrozně málo, ale už to znamená, že k něčemu mohli být, k nějakému přidržování zmítajících se kořisti, nebo možná tomu stávání ze země, s jistotou jako neví nikdo. No a tohle je zase další zajímavá postava. Paleontoložka, molekulární bioložka Mary Higby Schweitzerová, která už v roce, vlastně už v 90. letech začala zkoumat ty kosti dinosauří a v roce 2005 poprvé publikovala vědeckou práci o tom, že ve stehenní kosti jednoho tyrannosaura, přesně to byla teda gravidní tyrannosauřice, asi 16 až 18 let stará, má jméno podle Museum of the Rockies, podle té instituce, zkrátka MOR 1125, jinak se jí přezdívá také B-Rex, B-Rex, podle Boba Harmona, který tu kost objevil vlastně v Montaně v roce 2001, tak že se tam zachovaly nějaké měkké tkáně, soft tissues, měkké tkáně a původní organické biomolekuly, konkrétně pravděpodobně zbytky hemoglobinu, osteokalcínu, to jsou všechno proteiny, které máme v těle i my, a vlastně teda všichni obratlovci. Objevila tam nějaké, a to nazvala sférické struktury, mající vzhled červených krvinek, erytrocitů. Dokonce dělala takové pokusy, že vlastně to projížděla jakoby tu imunitní reakci na cizí, jako cizorodé látky, a opravdu jí to vykazovalo podobnou autoimunitní reakci, jaká se dala očekávat. Přičemž nejbližší vlastně strukturálně a mikroskopicky, na té mikroskopické úrovni, to bylo vlastně podobným teda proteinům, co mají dnešní ptáci, čili pštrosy, slepice, krakoprmáci a podobně, což se dá očekávat, jelikož dinosauři, teropodní dinosauři, lepší ptáci jsou vlastně žijícími teropodními dinosaury, takže samozřejmě ptáci mají nejblíž vývojově k drávým dinosaurům. No a co jsou tady ty měkké tkáně, to se dneška neví, ale vlastně spousta nových studií za posledních 20 let, už několik desítek, tak se zdají víc a víc nasvědčovat tomu, že z doby dinosaurů se nemuseli dochovat jenom prostě mrtvá v kámen proměněná kost, ale že tam můžou být i nějaké ještě opravdu zbytky té původní organické struktury těch biomolekul a podobně. A to už je spíš taková jako genetika, molekulární biologie, ale je to hrozně zajímavá věc. No a ti tyrannosauři vlastně, ta historie jejich objevování sahá už do poloviny 19. století, kdy první vlastně
výpravy, řekněme, východních vědců, vědců z východního pobřeží, takže ještě ten nezmapovaný západ začali navštěvovat, například Ferdinand Wendeveer Hayden, který v těch 50. letech jako první sbíral fosílie například tady na soutoku řeky Judith a Missouri, no Juditiny řeky a Missouri na území dnešní Montany, tak tam objevil třeba zuby, dneska víme, že některé z nich byly zuby tyrannosaurových dinosaurů, gorgosaurů nebo albertosaurů, ale nevíme to s jistotou. No a pak samozřejmě Tyrannosaurus, ten byl objeven, první zkameneliny Tyrannosaura byly prokazatelně objeveny už někdy v roce 1874 v Coloradu, ale tehdy ještě nikdo nevěděl, z jakého dinosaura pocházejí. Nějaké objevy pak byly v 80. letech 19. století, v roce 1892 dokonce objevil paleontolog Edward Drinker Cope, takový slavný účastník té takzvané války o kosti, válek o kosti, možná jste slyšeli Cope a Marsh, to byly dva rivalové velcí, kteří objevovali spoustu dinosaurů, měli své týmy, které vysílali do terénu, dělali si různé naschvály, to byla taková válka vědecká. No tak právě už ten Cope objevil v jižní Dakotě v roce 1892 dva obratle tyrannosauří, ale nevěděl, jakému dinosaurovi patřili, myslel si, že patřili nějakému velkému rohatému dinosaurovi, ceratopsidovi, dokonce jim přidělil název Manospondylus vidas, ale tenhle název se neměl. Až teprve na přelomu teda toho 19. a 20. století začaly být objevovány fosílie i jinde, nebyla to jenom tady ta. No ale v podstatě takovým vítězem tady toho pomyslného boje o objev prvního tyrannosaura vyhrál Gordon Brown, tady ten pán, který vlastně, jsem říkal, přímo pan dinosaur, se mu někdy přezdívá. To byl člověk, který nesmírně dlouho působil až do roku 1962, sbíral a objevil opravdu tisíce a tisíce koster dinosaurích. Na roce 1902 na východě Montany objevil první kostru tyrannosaura. Pracoval tehdy pro americké přírodovědecké muzeum v New Yorku a tam ta kostra byla pak odeslána. To byla zajímavá taková story sama o sobě, protože v té době tam byla naprostá pustina té východní Montaně, žádné cesty, nebo nic, co by se dalo označit za cestu nějakou, jako tam ještě někdy nebylo, nejbližší železnice byla 160 mil daleko, někde v Miles City, no a prostě oni pak tou pustinou museli transportovat ty kosti takovými těmi čtyřspřežími, dokonce museli několikrát připřáhat ještě další koně, aby ty těžké kosti dokázali vytáhnout na těch kočárech vlastně na té rozbahněné cestě. No a nakonec teda se to povedlo. Byl objeven ještě druhý tyrannosaurus s tím Warnem Brownem v roce 1908 a v New Yorku pak měla být vlastně taková zajímavá expozice, kde měly být ty dvě kostry v takovém jako bojové pozici, že spolu jako bojují o nějakou potravu, ale té době ještě vlastně ta armatura, která jim to měla držet, tak nebyla tak vyspělá, aby tohle umožnila. No a v roce 1941, když vstoupily Spojené státy do druhé světové války, tak se báli, že by mohlo být bombardováno to muzeum v New Yorku, to americké přírodovědecké, a tak ze strachu, aby nebyly obě ty kostry zničeny, tak jedna byla prodána právě do Pittsburghu, do Carnegieho muzea, a to byl ten úplně první slate, to je ten typový exemplář. Ta druhá jim zůstala, a ta je tam dodnes teda v té expozici a posloužila jako ta lepka, jako ten znak toho Jurského parku. No a takhle vlastně tehdy v roce 1905 tisk oznamoval, jak vidíte, ten se moc nezměnilo, jako ten bulvár od té doby, takže jsou různé takové hrozně jako, jak to říct, přehrané prostě glorifikace, ale konec konců ten Tyrannosaurus si to zasloužil. Tak, ono to je druhá vlastně publikovaná ilustrace Tyrannosaura ještě v té nesprávné vertikální poloze s tím ocasem takhle opřeným o zemi takřka, ale jedna z těch velmi známých, dokonce ještě v té velké knize o pravěku, někdy z roku 86, té naší české, tedy československé, s Burianovými ilustracemi, tak tam tahle ilustrace byla taky vlastně v té úvodní části. Takže ještě vlastně to používalo. Jo, tady je tam se model, jak to mělo vypadat, ty dvě bojující kostry těch dvou tyrannosaurů, ale byla jenom model, asi zmenšený, asi tak metr na šířku to mělo.
No a tady je zase ten Tarbosaurus, to je ten, jak jsem zmiňoval, že ten Tarbosaurus je u nás známý díky Burianově ilustraci, tak tohle je to opravdu ikonická malba, která se objevuje hodně, tak jako i vykrádají trošku zahraničí. Dneska, když se podíváte na některé ty memy facebookové a podobně, tak hodně tady ty Tarbosaury, tam tady ten tvar přímo toho dinosaura tam je. Vlastně hodně známá teda ilustrace Burianova. No a když jsme u toho Buriana, tak samozřejmě toho nemůžeme opomenout. Potom Charlesi Knightovi, jedna z největších postav paleoartu, jak se dneska říká, toho umění rekonstrukce pravěkého života. Bohužel Burian pracoval v době, kdy o tom Tyrannosaurovi se ještě prostě moc nevědělo, a tak samozřejmě tomu odpovídá ta zastaralá rekonstrukce. To samé ten Edmontosaurus, to jak jsem říkal Trachodon, tak to byly ti kachnozoví dinosauři, a tady to opravdu vypadá jako nějaký ptakopisk nasazený na nějakém mlokovi nebo něco podobného. Ten Tyrannosaurus samozřejmě taky absolutně neodpovídá, ale jako z hlediska toho umění, řekněme toho artu, je to opravdu teda top, to je prostě umění. No, dodnes výstavy Buriana v Japonsku, ve Spojených státech a tak dále, takže tam určitě klobouk dolů. Škoda, že prostě Burian měl k dispozici už ty modernější představy. Burian zemřel v roce 81 a až právě v těch 80. letech začaly být objevovány další kostry. Vlastně ten Tyrannosaurus byl znám jenom na základě několika málo koster, proto se předpokládalo, že byl poměrně vzácný, že to nebyl moc jako hojný druh. A dneska víme, že to bylo přesně naopak, jednak teda už máme skoro 60 těch koster, a jednak se předpokládá, že naopak Tyrannosauri byly doslova jako záplava, která tu Laramidii tehdy zaplavila ty poslední 2 miliony let a v podstatě vytlačila všechny ostatní dravé dinosaury větších rozměrů. Nejslavnějším objevem je tady ta Suta Zuzka, tak to je Susan Hendricksonová objevitelka, a tady už je práce. Chris Brockhill tady pracuje na preparaci, na zbytcích té preparace. Před tím roce 2000 byla ta kostra v tom chicagském Fieldově muzeu odhalena. No a vlastně v současnosti toho Tyrannosaura teda si představujeme jako mnohem aktivnějšího tvora, takového hladnějšího, řekl bych, na tu svoji velikost velmi pohyblivého, a tohle je jedna z těch moderních teda rekonstrukcí. No, spíš by se dalo říct, že to byl takový, spíš než nějaká ještěrka nebo krokodýl, spíš takový obří pták létavý, několika tunový, s čelistmi mohutnými a se sadou teda jako zubů velmi silných. No a já jsem v roce 2009 byl v Montaně právě na vykopávkách jako dobrovolník. Pracovali jsme pro Museum of the Rockies a tady je třeba přímo státní park Hell Creek, Hell Creek State Park. To Hell Creek znamená pekelná říčka nebo pekelný potok, tak se to jmenuje, protože tam jedna ta řeka taková tam teče opravdu. A tohle jsou sedimenty z období těch posledních asi 2 milionů let, kdy vládli dinosauři na Zemi, tady je teda Montana, takže tady jak je ta přehradní nádrž Fort Peck, tak tady zhruba v té oblasti se to nachází. No a nějak takhle to tam vypadalo na konci křídy, v podstatě to byla, ten Tyrannosaurus obýval takové bažinaté, močálovité krajiny, i když ne všude, tam směrem dolů na jihu, tam už to bylo takové asi více suché a jednější, ale v té Montaně a jižní Dakotě tam byly takové rozbahněné ta prostředí, a i třeba stáda Edmontosaurů kachnozových tam procházela a Tyrannosauři zřejmě lovili, no a lovili taky další dinosaury, protože jich tam bylo víc. Teď už jich známe asi 35 druhů z toho souvrství, takže kromě samotného Tyrannosaura tam byl třeba ten obrněn Ankylosaurus magniventris, byly tady nějací srpodrápy, dromeosaury, jako byl Acheloraptor temertiorum, nebo Dakotaraptor stejný, ten byl ještě větší, Pachycephalosauri různých druhů, Anzuvailei, to byl takový papouškům podobný dinosaurus, ze skupiny tzv. Oviraptorosaurů, samozřejmě Triceratops horridus, Triceratops prorzus, poslední dva rohatí dinosauři, nějací ti rychlonosí ornitomimidé, pštrosí dinosauři, tak ji říkáme, Ornitomimus strutionimus, tam není jisté, jaký se tam dožil vlastně toho konce. No a třeba taky obří ptako, ještě řekli tady ti kvecalkoatlové, jestli to je přímo kvecalkoatlus, konceme podle toho vlastně okříleného boha astéckého, kvecalkoatlus.
tak tohle jsou obrovský ptakové štěrce s rozpětím křídel až přes 10 metrů. No a nějací takový tam žili také. Takže tady jsme takhle chodili tam po těch pustinách, to je v podstatě rozloha v středních Čech a ještě něco navíc, která je pokrytá tady těmi sedimenty, kde se dá něco objevit, takže se tam v podstatě chodí. A pak, když se něco objeví, tak se kope a vykopává. A pak se třeba vozí tak, takový část toho vozového parku. My jsme tam tehdy neměli štěstí na tyrannosaury, našli jsme spoustu triceratopsů, edmontosaurů. Tyrannosaurů moc ne, pouze jedna tahle kost možná patřila nějakému mladému jedinci. Tam taková krásně ta porézní struktura vidět, ta voštinová, takže jasné, že to je kost z dolní končetiny, mohla patřit nějakému mláděti tyrannosaurímu, ale s jistotou to teda nevíme. A tady je ta instituce Museum of the Rockies, a tady je kostra právě jednoho z těch menších jedinců tyrannosaura, jmenuje se Big Mike, velký Mike podle bývalého ředitele Montanské státní univerzity, který tam už takový působil. No a takhle ještě lépe vidět, a v roce 2001 tam měli takové slavnostní, tady je bronzová replika, tam měli takové slavnostní jako odhalení její, takže taky tady děti vlastně z toho Bozemanu, to je město Bozeman na východě Montany a tam právě sídlí Montanská státní univerzita, tak to je jakoby její vlastně muzeum paleontologické, to je jako přidělené. No a tam mají třeba i tuhlenskou lebku, MOR-008, jedna z největších lebek tyrannosaurích, jaké známe. Trochu asi dobře neznámá celá, ona byla rozpadla na několik stovek kusů pravděpodobně, tehdy ještě preparátorka Kerry Inselová v 80. letech ji dávala dohromady. No a tady ty části jsou umělé, no to je vidět, že ono je trošku jako to je nastavené. Ta původní velikost, ten původní rozměr přes 1,5 m byl trochu snížen, teď to vypadá, že by měla na délku spíš jenom asi 135 cm, ale stejně to je jedna z těch největších, jaké byly objeveny. No a dneska už i v Evropě máme, protože dneska si můžete koupit samozřejmě cokoliv, takže i kosty tyrannosaurů se kupují. V lepším případě kupují muzea, v horším je kupují bohatí jedinci, kteří si je pak dávají na zápraží svých vilek a podobně. Tady jsou ty dvě koupené, zapůjčené teda v muzeí. V Leidenu holandském tam mají tady to Trixe. Trix podle Beatrice holandské, spíše Beatrix, tak podle to Trix, to je z Montany, v roce 2013 objevená. Tady pak je jedna kostra taky v Berlíně, tam stalo jméno Tristan přes dívku, a je taková hodně dočernou, takovou černou patinu. No a spousta dalších se nachází různě po světě, i jednak v Severní Americe, jednak v Ázii, jednak v Evropě. Tady ten pán, už několikrát jsem ho zmiňoval, Jack Horner, to je paleontolog, který sloužil jako, působil jako poradce při natáčení jurských parků. Tady taky objevil, teď přesně kolik, asi 8 tyrannosaurů mohl objevit, takže asi nejvíc na světě. Má takhle, tady má značku, ta Dino Digger, vykopávač dinosaurů, zkrátka DNODGR, a tady J-Rex ještě má taky, mu přidělili jako za tyho zástupy, má opravdu značku montanskou. No a vlastně tam v té Montaně, ale i obecně v tom těch ekosystémech, co byly na konci křídy, tak tyrannosauři se setkávali s množstvím dinosaurů, ať už to byly tady ti rohatí triceratopsové, triceratopsem byly tříroha tvář, taková zastaralá rekonstrukce, ještě Charlesa Knighta, dneska taková už novější představa. Dinosauři o velikosti mohutných slonů, ti největší možná přes 10 tun vážili, takže skoro jako dva sloni, takže opravdu obrovská zvířata, a ty tyrannosauři je lovili. Pokud je lovili, tak samozřejmě ten lov mohl dopadnout pro ně fatálně. My jsme jaký v té montaně objevili, to je dokonce část lebečního toho límce s epoxipitální kostí ještě částečnou nějakého mláděte, což je poměrně vzácný nález, protože ta mláděta nejsou moc často objevována. Pak tam byly taky testcelosauři, to byly takové ovečky doby pozdně křídové, ti spásali asi nízkorostoucí vegetaci, takový malí štíhlí dinosauři, rychle běhající, to je obratel jednoho z nich, objevený v Montáně zrovna. Jsem měl to štěstí, že jsem objevil u přehradní nádrže Fort Peck, zrovna tenhle zvětralý obratel. No a pak tam taky žili tady ti tlustolebí dinosauři česky, neboli pachycefalosauři, a
Pachycephalosauru rydí, řekněme, celá čeleť a nejznámější je právě Pachycephalosaurus, ten jediný byl docela velký, byl jako velmi malý. Pachycephalosauri mohli být takové 5 metrů na délku, půl tuny, možná ještě něco víc vážili a měli jakou tu stlušťovou, takový ten lebeční dom, lebeční populi, až 4 metru silnou. Je taková pracovní teorie, že se s ní sráželi takhle hlavami, jako ty samci ovce plus to rohé nebo něco podobného, ale není to jisté, spíš se předpokládá, že možná takhle do boku, jenom do měkkého se sráželi, anebo třeba i na ty dravé dinosaury mohli takhle utočit se skloněnou hlavou. Tohle je taky zajímavý exemplář. Může to být jenom vládě toho Pachycephalosaura, anebo ten samostatný rod, který dostal jméno Dracorex. A hezké je, že to je taková podsta paní J.K. Rowlingové, autorky Harryho Pottera, autorce Harryho Pottera, protože to znamená dračí král z bradavic. To Dracorex, dračí král a Hogwartsia, to anglické slovo Hogwarts jsou ty bradavice, kde byla ta škola čar a kouzel. Takže vlastně, protože to trošku vypadá jako ti draci, co se tak objevují v tom filmu, tak dostal tohle jméno, ale možná to je mládě toho Pachycephalosaura, že se zjistilo, že oni se jim velmi pak ty lebky mění v průběhu věku, že jim vlastně mizí tady ty rohy a postupně se jim tam vytváří ta lebeční pole. To zatím ta ontogeneze jako těch dinosaurů je úplně jistá. No a takovými tanky z prostředí, kde žili tyranosauři, těmi kráčejícími tanky, no pevnostmi jsou tady ti ankylosauři. Ankylosauři to byli ptakopánů, bíložeraví dinosauři a opravdu vypadali jako taková pevnost. Oni měli všechno zkostná těle, měli takový tělesný pancíř, a on se měl takový ký ocasný, který dokázali přerazit nohu jakéhokoliv útočícího tyranosaura, takže možná, že jenom díky tomu se dokázali těm tyranosaurům bránit pravděpodobně. Tady máme představu ještě jako ekologickou pozadí. Tyranosaurus se chce odehnat od mrtvého triceratopse 2 Acheloraptory. Se podrápají dinosaury, dromeosaury, byly příbuzní třeba těm velociraptorům, jo? Jinak z Mongolska. Velociraptoři vypadají trochu jinak, než jak je znáte z Jurského parku, přibližně takhle. Byly menší podstatně a byly opeřený hlavně, takže v podstatě no. No a takhle ještě vypadal ten větší příbuzný, tohle ještě ten Acheloraptor pořád a tohle to je Dakotaraptor, to byl jeho větší příbuzný. Ten mohl představovat jedno z největších tady těch srpodrápých dinosaurů, jaké vůbec známe. A přidal si nějakých asi 5,5 metrů, vážil možná 200-300 kg, takže jeden asi z těch největších. Možná jen Utahraptor byl něco větší, takže podstatně dříve. No a kachnozobí dinosauři, Edmontosaurus, známe i mumie těchto dinosaurů s texturou kůže, co říká mumie, to teda jenom v uvozovkách, protože samozřejmě vysušené, jak se mrtvoly, to nejsou, jsou to v podstatě jenom v kámen proměněné, teda otisky těch měkkých částí těla. Největší Edmontosauři mohli měřit na délku přes 15 metrů a vážit možná 10, možná 15 tun, takže to byla obrovská zvířata. Tady zase nějaké ty stehenní kosti třeba, co jsme tam preparovali v montáně. Taky na jednom exempláři je kus takhle odkousnutý, je tady konce nějaký vryb od zubu na té textuře té skamenělé kůže, takže to všechno budou pravděpodobně pozůstatky právě útoku tyranosaura. No a tady máme ještě jenom toho alamosaura v tom vlastně porovnání velikostním. Takže tyranosauři nemuseli být největší dinosauři ani v těch svých ekosystémech. Mohli být tady takovými takřka trpaslíky proti těm alamosaurům, pokud se s nimi setkali. No a je taková záhada, dlouholetá, v roce 1988 byl vědecky popsán údajný malý příbuzný toho tyranosaura žijící ve stejné době, ve stejných ekosystémech, dostal jméno Nanotyrannus lancensis. A dodnes se věří, někteří vědci věří o existenci, dokonce nedávno byl nějaký dokument o těch nanotyranech, ale problém je v tom, že je skoro jisté, že žádní takový tyranosauri neexistovali, že to jsou prostě mláďata, nedospělí jedinci toho tyranosaura. Takže zřejmě žádný nanotyranus neexistoval, ale téměř s jistotou, aspoň se shodují největší experti na tyranosauridy dneska, jako je Thomas Waltz, Thomas Carr a někteří další, že prostě to jsou všechno pozůstatky mláďat tyranosaurů a nikoliv teda nové druhy.
No a tyrannosauři tedy patří k těm posledním dinosaurům, které známe, těm nejmladším, tedy přesně řečeno neptačí dinosaurům. Dneska se používá ten pojem non-avian, neptačí, protože ptáci jsou dinosauři přežívající. Jo? Ptáci nejsou potomci dinosaurů, ptáci jsou žijící dinosauři. A stejně jako netopíři jsou savci, a jenom protože umí létat, tak jim neříkáme, že jsou něco jiného, tak stejně tak ptáci jsou pořád dinosauři, patří mezi maniraptorní teropodní dinosaury, jediná skupina, která přežila tohle vymírání. No tak se říká neptačí česky, anglicky non-avian, to je trošku ladnější. No tak tedy z těch neptačích dinosaurů poslední, kteří ještě žili, tak se dožili tady té obrovské katastrofy na konci křídy před 66 miliony 40 tisíci plus minus 40 tisíci lety. Takhle přesně to je datováno argon-argonovou metodou radiometrickou, ta takzvaná iridiová rstvička jílová. No a vlastně došlo tehdy k tomu, co asi znáte dobře a slyšeli jste o tom, že do oblasti dnešního protokaribiku, nebo lépe řečeno tehdejšího protokaribiku, dnešního Mexického zálivu, tehdy dopadla planetka, cizím slovem asteroid, o velikosti asi 10 až 15 kilometrů, která obrovskou rychlostí 20 kilometrů za sekundu prosekla atmosféru a vlastně udělala obrovskou díru Zemi do hloubky až kolem 30 km a pak z toho vyniklo asi 200 km široký kráter, který se dnes jmenuje Chicxulub, psáno Chicxulub, to je takové hezké jméno z malištiny, něco jako ďáblovy spáry to znamená. No a vlastně výsledkem bylo, vzhledem k těm environmentálním důsledkům, kdy bylo vyvrženo obrovské množství hmoty do atmosféry, ta pak vlastně po celé Zemi kvůli padala zpátky po balistických křivkách, kousky té rozstavené hmoty, takzvané impaktní sférule, vstupovaly do atmosféry ve výšce kolem 70 km, se natolik zahřívaly, že doslova rozžhavily ten vzduch pod sebou a infračervená radiace potom zabíjela všechno, doslova se upeklo, usmažilo všechno, co se tehdy nedokázalo schovat. Teplota se zvýšila po dobu 1 až 2 hodin asi na 250, podle některých odhadů dokonce přes 300 stupňů Celsia, čili víc než máte v troubě horkovzdušné, ještě na maximum. A ti, co to přežili v těch oblastech, kde vlastně byly třeba byla velká tehdy oblačnost, nebo prostě se mohli schovat do nějakých jeskyní a podobně, no tak potom museli čelit půl roku až tři letému období drastického snížení teplot, takzvané impaktní zimě, která byla vyvolána tím, že obrovské množství síry bylo vyvrženo do atmosféry a taky popela, který zakryl vlastně sluneční svit, nebo část toho slunečního svitu, takže teploty se propadly velmi rychle, asi o nějakých 40 stupňů Celsia. To znamená, ti teplomilní tvorové, jako byly tehdy i dinosauři, většina z nich, tak pokud už přežili teda tu infračervenou radiaci, tak museli čelit několika měsícům až rokům nepředstavitelně krutých mrazů, což prostě žádné teplomilné zvíře nemůže v žádném případě vydržet. No a v kombinaci s tím, s tou likvidací vlastně, no likvidací, devastací těch ekosystémů celosvětových, i třeba dekánskými sopkami a dalšími tehdejšími, tedy nějakými těmi environmentálními fluktuacemi, jak se odborně říká, prostě těmi ránami osudu, abych to tak řekl lidsky, tak to nemohli zřejmě vydržet, nedokázali to přežít, no a nastala doba éra savců, kenozoiků, ve kterém už dinosauři byli tedy skupinou vyhynulou, anebo pomalu vymírající, možná nějakých pár desítek tisíc let se ještě udrželi nějaké menší populace, jak tak ukazují objevy třeba z Nového Mexika, možná z Číny a z Bolívie, to není ještě jisté, ale prostě jako funkčně už byli vyhynulí dinosauři jako skupina. Nicméně tedy přežívají v podobě ptáků, malých létavých opeřených forem, no a tyrannosauři, ti vlastně žili v době, kdy už se objevovaly první moderní formy ptáků. První zástupci kladu Galloanceré, to jsou vlastně dnešní hrubozobí, to jsou kachny, husy, labuti a podobně. A ty Gallo, to jsou vlastně kurovití, slepice a příbuzní. Takže předkové tady těch divů ptáků zřejmě existovaly na konci dvor a pak se dále rozvíjeli.
No a popkultura, ta si na ty dinosaury a i na další dinosaury pamatuje do dnes taky. A tady máme třeba Usaina Bolta, nejrychlejšího sprintera, který utíká před Tyrannosaurem, a tady ty, no tady ty se možná komentovat, tam to docela známe. Takže tímto vám děkuji za pozornost. No a na závěr ještě si dovolím pár takových údajů, kdyby vás zajímalo víc o dinosaurech, pravěku a dalších věcech podobných, tak já mám webovou stránku dinosaurusblog.com, vlastně už tady jsem mluvil na začátku, můžete klidně i napsat mi na mailu, jeden z těch asi 4, co používám, tady ten je ten hlavní. No a tady ještě ukázka, jak asi vypadá ten blog, už takový ten interface takový starší, ale snažím se tam teda publikovat ty nejnovější informace. Máme taky webovou stránku s kolegou, kamarádem Danem Majou, to je ten paleontolog, který popsal Burianosaura, toho jediného českého dinosaura. Založili jsme v roce 2018, jmenuje se pravěk.info. Tam jsou nějaké kvízy a podobně hádanky. Teď teda trošku ten web není až tak aktualizovaný, ale dá se tam spoustu těch věcí najít. Nás mají na Facebooku, na Twitteru a tak, takže trošku aspoň jdeme s tou dobou. A kdyby vás zajímalo ještě víc, tak už tady byla řeč v nějakých těch mých knihách, takže tady ještě nejsou ani všechny, myslím, ještě asi dvě tam chybí. Každopádně teda, kdyby vás zajímalo speciálně o tom Tyrannosaurovi, tak tady ta knížka úplně napravo prostřed legenda jménem Tyrannosaurus Rex, vyšla v roce 2019. A jinak ty brožurky tady, ty mám přímo od každé 10 tady kousků, tak kdybyste si chtěli koupit za 10 korun, protože to mám jako přímo od zaměstnavatele, my to prodáváme na Hvězdárně a v Planetáriu v Hradci Králové, kde jsem zaměstnán, takže to máme jako takový ten artikl prodejní, takže pokud chcete, pokud suvenýr malý, tak za 10 korun si můžete dnes. Tak, no a kdybyste se chtěli podívat, mám tady repliku zubu Tyrannosauřího, takovou poměrně pěknou, s těmi fosilizačními prasklinami, teda Utahraptora, takže zejména tady mladší návštěvníci, pokud se chtějí podívat, tak můžou přijít sem. Já vám přeji tady hezký zbytek večera, už jsem byl dlouho opravdu a zase někdy třeba příště. Na viděnou.